Vítám vás u vzpomínkových repríz k 5. výročí vzniku Svobodného rádia. Vážení posluchači, zde je úvodní pořad, který vysvětluje okolnosti vzniku Svobodného rádia a čím vším jsme si museli projít. Posloucháte Svobodný vysílač CS Studio Kladno. Tak, vážení posluchači, máme pátek 13. listopadu. Příznačné datum. Bartolomějská noc. Začalo vyvražďování templářů. A my pro vás máme zásadní memorandum. Vážení posluchači, jsem svobodný člověk. Člověk, který svou svobodu prosazoval i v době, kdy se za tento postoj vyhazovalo z práce a posílalo do vězení. Než abych se ponížil a podvolil nařízení a diktátu tehdejších mocných, raději jsem dlouhá léta trávil za volantem nákladňáku. Byl jsem vyhozen, ale zůstal jsem svobodný a hrdý. A jelikož netuším, zda bude tato relace odvysílána do konce, zapamatujte si prosím tuto adresu. www.svobodne-radio.cz. Pomocí Martinu Dukátovi při vysílání studia Kladno jsem se uvolil až po delším čase. Hlavním důvodem bylo deklarování naprosté svobody jednotlivých studií, jak ve vysílání, tak ve všem ostatním, co s vysíláním souviselo. Naplňovalo to mé představy o lidské svobodě a o svobodě vůbec. Jenomže pak přišla kauza Urmínský a rázem se vše změnilo. Jsem novinář, zvyklý si řadit fakta, takže si je seřaďme jako pucle a výsledek uslyšíte sami. Takže fakta. Srpen letošního roku. Kladno má naprosto odlišný názor v kauze Urmínský ze Slovenského svobodného vysílače. Jak v plzeňském, později v berounském studiu, vystupovali hosté, podle nichž byl Martin Urmínský mučedník a oběť současného systému. Spojil jsem se s druhou stranou a fakta byla naprosto jiná. Dokonce se prokázaly lži obhájců Martina Urmínského. Před pořadem jsem měl přes hodinu trvající rozhovor, ve kterém jsem byl přesvědčován, abych pořad nevysílal. Dám vedle sebe pouze fakta, nic víc, tvrdil jsem tenkrát. A právě ta fakta tam nechci, zněl argument z druhé strany. Nicméně fakta byla odvysílána a my jsme prý popravili Urmínského. A bylo zle. Další pořad, další rozepře. Zeitgeist. Mám naprosto odlišný názor od Pavla Hlávky a řekl jsem ho. Studio Kladno začalo být ostatními studií napadáno. My jsme nikdy o jiných studiích a jejich práci nehovořili. Ověřitelný fakt. Historii. Archivu. A bylo hůř. Jsem novinář. Jsem investigativní novinář. A všechny telefonáty i psané texty si nahrávám, včetně všech, které měl Martin Dukát, protože to je můj zvyk, mnohokrát osvědčený. Takže v případě potřeby mám důkazy k dispozici. Je to, jak říkám, starý novinářský zvyk. Nejdříve bylo studiu Kladno znemožněno častější vysílání tím, že si ostatní studia zabrala téměř všechen čas. Komu slouží paměť ví, že již po 3 týdny mělo Kladno minimum vysílacího času. Pondělí 2 hodiny, úterý 2 hodiny, pátek 3 hodiny. Toť vše. Nebyl prostor pro připravené pořady. Nebyl prostor pro domluvené rozhovory se zajímavými hosty, kteří v jeden jediný den v týdnu, protože ty ostatní dva byly pravidelné pořady, neměli čas. Čas vysílání byl vždy obsazen. Předcházela tomu konverzace
kdy Martin Marcikán psal, a máme to zase zachováno, že se Kladno bude bránit tím, že má nejvyšší poslechovost, protože mívá nejzajímavější hosty. Měl pravdu pan Marcikán. A tak se Kladnu omezil vysílání. Byl klid. Nikdo neprotestoval z ostatních. Všem to vyhovovalo. Jakmile však totéž, samozřejmě na pozdější dobu udělal Martin Dukát, následoval telefonát jak hrom, že si to nemůže dovolovat. On ne. Jiní ano. Kladno ne. A udělalo se další opatření na eliminaci nenáviděného Kladna. Pan Hlávka rozhodl, že v programu rádia nesmí být uveden název studia tak, aby jej posluchači mohli přečíst. A důvod? Jednoduchý. Maily a telefonáty mnoha posluchačů, že poslouchají a těší se především na vysílání Kladna. Proto onen zákaz, aby zkrátka Kladno z programu vymizelo. Martin Dukát se podvolil. Hlásili jsme, že máme nové osvětlení, takže hvězdička v pořadu. Následoval hysterický telefonát, kdy Pavel Hlávka doslova na Martinovi obhajující se repliky prohlásil: já na demokracii seru, prostě uděláš to, co říkám, jinak končíš. Máme to nahrané. Ano, toto prohlásil člověk, který ve svém reklamním spotu proklamuje naprostou svobodu studií. I toto máme nahrané. Ostatně jako vše. Vadily i hvězdičky. Jen aby se posluchači nedovtípili, že se za nimi skrývá právě Kladno. V nahraných telefonátech se zcela jasně ukazuje despotismus Pavla Hlávky. Mě připomíná komunistické cenzory a bose, s kterými jsem se potýkal za minulého režimu. Od léta nabízel Martinu Dukátovi, aby si založil vlastní rádio. Dokonce mu nabízel jakéhosi sponzora, když odejde. Poté tvrdil, že Kladno chce svobodný vysílač ovládnout. Pro boha, jak bychom to mohli dokázat? Tím, že by lidé poslouchali v nejvyšší sledovanosti právě nás? Ano, to asi ano. Tady se totiž úspěch u nás v Česku neodpouští a snaha bývá po zásluze potrestána. V telefonátu jsme se dozvěděli i to, že vysílatel Menzel již měl též měsíční distanc, tedy zákaz vysílání. Ačkoliv říkal, že si vzal dovolenou, tak to bylo veřejně prezentováno. Takhle si Pavel Hlávka představuje svobodu? Já tedy nikoliv. A proto jsem se rozhodl, vážení posluchači, že dnešní pořad, můj pořad, byl na svobodném, nesvobodném vysílači poslední. Od pondělí bude vysílat www.svobodne-radio.cz. A ti z vás, vážení posluchači, kteří budete chtít opět slyšet zajímavé rozhovory se zajímavými lidmi, a již teď mohu slíbit, že máme v jednání velice zajímavé hosty, nalaďte si toto rádio. To bude totiž opravdu naprosto svobodné. Bude založeno přesně podle zákona. Bude naprosto čisté a otevřené, kde se nebudou uvádět nic neříkající procenta, nýbrž čísla. A naprostou volnost a svobodu budou mít jednotlivá studia z vysílatelů zakotvena přímo ve stanovách. V tomto rádiu se nikdy nebude muset stát, že bude vysílateli oznámeno, že jeho vysílání bude otcem zakladatelem sledováno a při sebemenším činu, který by se mu nelíbil, mu bude udělena distanc, tedy zákaz vysílání, jak vyhrožoval Martinu Dukátovi Pavel Hlávka. A opět upozorňuji, že i tento telefonát mám zaznamenán. Vážení posluchači, svobodného vysílače, loučím se s vámi na této adrese navždy a doufám, že se uslyšíme v lepších časech a v opravdu svobodném rádiu. Vše nejlepší vám přeje Vladimír Kapal. Já bych ještě dodal, vážení posluchači, představil bych nové džingly svobodného rádia, takže si to prosím vyslechněte. Děkuji. Svobodné rádio se představuje.
Informace z domova i ze světa. Bez cenzury, na rozdíl od mainstreamových médií. Zajímavý hosté. Hudební a kulturní pořady. Interaktivní pořady pro vás, posluchače. Živě přenosy z různých akcí. To vše na opravdu svobodném rádiu. Více na www.svobodne-radio.cz. Nenechte si ujít. Vysílání Svobodného rádia. Informace bez cenzury. Najdete nás na www.svobodne-radio.cz. Tak, a u mikrofonu je kolegyně Soňa Zikmundová. Takže prosím. Vážení posluchači, přeji vám krásný pozdní večer. A musím říct, že i já přidám svůj pohled na problematiku, o které mluvil Vladimír Kapal. Stručně musím konstatovat, že i já odcházím ze Svobodného vysílače. Důvod je naprosto logický. Statut Svobodného vysílače nenaplňuje a ani nemůže naplňovat svobody, ke kterým se hlásí ve znělkách, které se opakují jako mantra v každém vysílání. A kde slyšíte, že se jedná o unikátní projekt nezávislých studií, kde odpovědnost rovná se svoboda. Mohlo by tomu tak být, avšak jenom v případě, že deklarovaná nezávislost bude zakotvena v právně čistém spolku, kde se demokraticky jednotliví členové dohodnou na stanovách, koncepci a průhlednosti financování, tak, jak to bylo v počátcích působení Studiu Kladno přislíbeno. To znamená po zajetí projektu. V takovém spolku, kde má každý jeden hlas, kde může svobodně říkat své názory, v takovém demokratickém spolku pak je možné růst, tam je i důvěra a hlavně tvůrčí nálada. Žádné zákulisní intriky, žádná direktiva, ale tým lidí, kteří mají stejný cíl, a to opravdu svobodně vysílat bez zasahování v uvozovkách otce zakladatele, jenž rozhodne, což mi asociuje v uvozovkách Mutti Merkel. Jinými slovy, vazalské postavení Studia Kladno, které je v područí firmy Pavla Hlávky, podotýkám ale i ostatní studia, jemuž tato situace vyhovuje natolik, že odmítl jakoukoliv změnu ve statutu Svobodného vysílače, navozuje logicky otázku, proč asi? To ponechávám na úsudku vás, posluchačů. V životě jsem učinila mnoho a mnoho poznání. Mám mnoho zkušeností z různých oborů a proto si na rozdíl od Pavla Hlávky mohu udělat názor. Pakliže chcete změnit svět k lepšímu, začněte každý sám u sebe. Já se cítím být svobodnou a proto tuto změnu tímto okamžikem činím. Neutíkám nikdy z boje a nekončím se šířením svobodných názorů. Pokud nás chcete dále poslouchat, uděláme proto maximum. A to na adrese www.svobodne-radio.cz. A to vám tímto slibuji. A loučím se s vámi od mikrofonu Soňa Zikmundová. Takže já bych se také ještě vyjádřil. Já teda na Českém svobodném vysílači budu dále působit s tím, že teda budu přebírat vysílání Svobodného rádia, pakliže mi to bude umožněno. Nepředpokládám, že by mi to ovšem Pavel Hlávka umožnil, protože opravdu ten na tu demokracii kašle. Takže je otázka, jestli teda ještě nás na Svobodném vysílači, byť ze Svobodného rádia, uslyšíte. To je bohužel hlavně teda věc pana Hlávky, který teda bohužel se chová cenzorsky a direktivně, protože se řídí heslem účel světí prostředky. Tak, vážení posluchači, ještě jenom k dnešnímu pořadu, protože nemůžu zabezpečit to, aby vlastně tento pořad se nemohl vymazat z archivu, tak bude ještě volně ke stažení. A o tom se dozvíte, kde si ho stáhnete, tak na serveru aeronet.cz, případně teda bude snad v archivu. Jinak
je zde samozřejmě ta možnost, že Pavel Hlávka si uvědomí, že skutečně toto rádio se jmenuje Svobodný vysílač, takže se i možná uslyšíme ze Svobodného rádia, které bude takhle vysíláno i na Svobodném vysílači CS. Je mi teda bohužel líto, že k tomu takhle došlo. Za ten zhruba rok a půl jsem pro vás vysílal rád a byly to opravdu kolikrát perné časy, kdy jsem například v srpnu minulého roku vysílal pomalu každý den, ale vysílal jsem pro vás rád a těšila mě vaše pozornost, váš zájem a myslím, že i spousta posluchačů mě mělo rádo, i když věřím, že třeba teďka se stane, že budeme takzvanou černou ovcí, která rozbíjí svobodné média a tak dále, ale já řeknu jenom jedno. Jak říká Karel Kryl, mně není třeba omluvy. Já jsem nikomu nic špatného neudělal a totéž platí jak o Vladimíru Kapalovi, tak i o Soně Zikmundové, kteří opravdu věnovali svobodnému vysílači opravdu hodně času a možná jste slyšeli, že i v době nemoci, protože to tam bylo slyšet, jak Vladimír kašlal, takže skutečně není pravda, že bychom to dělali pro peníze, ale jako tak, jak to nastavil Pavel Hlávka, to není možno dělat. Já vím, že teďka se tady Pavel rozčiluje, ale ty věci skutečně řekl, takže já jako si zatím stojím, co jsme mi tady řekli a bohužel je mi teda líto, Pavle, že takhle si tu ideu toho svobodného vysívače pokazil. Je to škoda, snad do budoucna se z toho poučíš a uděláš něco skutečně pozitivního a nebudeš takhle se snažit ovlivňovat program. Takže dáme si ještě nějaký ten jingle na to svobodné rádio a ještě pár písniček, než se rozloučíme. A musím říct, že asi se rozloučíme definitivně, jak to tak vidím, ale třeba opět uslyšíte na svobodné vysílači Studio Kladno, které bude přebírat svobodné rádio. Takže adresa je www.svobodne-radio.cz. Svobodné rádio se představuje. Informace z domova i ze světa. Bez cenzury, na rozdíl od mainstreamových médií. Zajímaví hosté. Hudební a kulturní pořady. Interaktivní pořady pro vás posluchače. Živě přenosy z různých akcí. To vše na opravdu svobodném rádiu. Více na www.svobodne-radio.cz. Tak vážení posluchači, ještě než se rozloučíme, tak bych vás chtěl pozvat na příští týden na pořad s panem VK na Svobodném rádiu. Ještě jednou adresa www.svobodne-radio.cz a od pondělí by mělo být také nějaké zkušební vysílání, takže vás také zvu k tomuto zkušebnímu vysílání, držte nám palce. No a samozřejmě musím říct, že ještě jednou zopakovat, že vám všem děkuji za podporu. Těm, kteří podporu nevyjádřili, tak je to samozřejmě jejich názor a bohužel to plyne asi z nedostatku informací. Takže i samozřejmě za ty negativní názory děkuji. Jinak samozřejmě, kdybyste mi vám chtěli napsat, tak je ještě furt k dispozici ta adresa studio. /kladno/svcs@seznam.cz. Pořad se budu snažit dát do archivu. Pakliže nebude v archivu, tak to není moje vina. Bohužel se musíte asi obrátit na Pavla Hlávku nebo případně na nějaké adminy, kde je teda ten problém. Nicméně ten soubor s tím dnešním vysíláním bude k dispozici ještě na jiném z jiného zdroje a bude určitě ke stažení na ironet.cz. Já se s vámi loučím, vážení přátelé, vážení posluchači, a ještě jednou vás teda zvu na poslech Svobodného rádia pro svobodné lidi, to je takový náš podtitul, a můžete tam samozřejmě slyšet zajímavé pořady, bude tam také například počítačové okénko,
To byl docela taky poměrně relativně oblíbený pořad. Říkám, můžete ještě i nadále psát na studio@kladno.svcs.cz. Rovněž také budou i nadále ty skypové kontakty, například do studia a tak dále. To všechno bude fungovat. Takže já se s vámi loučím, bylo mi teda velkou ctí a potěšením pro vás vysílat ten rok a půl a naslyšenou na svobodném vysílači, teda pardon, na svobodném rádiu a doufám teda, že bychom se třeba mohli jako pořad přebíraný i slyšet na tom svobodném vysílači, ale to samozřejmě není záležitost moje a musím upřímně přiznat, že s tím nepočítám, nicméně kdyby teda ta možnost tady byla, tak bychom byli rádi, aby jsme třeba vám ten pořad s panem VK mohli takhle zprostředkovat, takže najdete nás na svobodném rádiu, ještě jednou adresa www.svobodne-radio.cz a zhruba asi od pondělí, pak už všechno dobře dopadne, by měl být zahájen nějaký zkušební provoz. A my si dáme teda nějaký závěr a ještě si pustíme nějaké džingly a pak si dáme písničku od Jeana Michela Jarreho Stardust a s takovým zajímavým ukončením dnešního vysílání, takže poslouchejte a poslouchejte potom od příštího týdne Svobodné rádio www.svobodne-radio.cz. Svobodné rádio se představuje. Informace z domova i ze světa. Bez cenzury na rozdíl od mainstreamových médií. Zajímaví hosté. Hudební a kulturní pořady. Interaktivní pořady pro vás posluchače. Živě přenosy z různých akcí. To vše na opravdu svobodném rádiu. Více na www.svobodne-radio.cz. Nenechte si ujít. Vysílání Svobodného rádia. Informace bez cenzury. Najdete nás na www.svobodne-radio.cz. A nyní si pustíme úplně první pořad Svobodného rádia. Tak, krásné odpoledne, vážení posluchači, dnes máme 16. listopadu 2015 a vy posloucháte vysílání studia Kladno na Svobodném rádiu. Vítáme vás u prvního vysílání, se mnou je tady ve studiu Soňa Zikmundová, já se jmenuji Martin Dukát a vysílal jsem na českém svobodném vysílači studio Kladno. No a my tady máme pro vás takový úvod a pak budou následovat zprávy. Takže já bych dal teďka prostor kolegyni. Vážení posluchači, vážení a milí posluchači, vítám vás v tomto novém projektu Svobodného rádia pro svobodné lidi. Vznikli jsme proto, abychom vám a nám otevírali nejenom oči, ale také srdce. Jsme tady proto, abychom vás spojovali, aby nás spojovalo vlastenectví a pocit soudržnosti, abychom měli k sobě blízko v dobách těžkých, které určitě přijdou. Nebudeme stavět náš projekt na amerikanismech, ale na
tradičních českých hodnotách, které jsou nám drahé. Právě tak, jako je nám drahá naše vlast, naše Česká republika, ale i Slovenská republika. Proto jsme vznikli. Opravdu na čistých myšlenkách. A tak chceme pracovat a budeme tak pracovat. A proto vás prosím, buďte s námi, protože my budeme vždy s vámi. A já jenom chci říct, nebudeme podporovat takzvané Fiat alternativy, ale sami to dobře víte, co to kolikrát je. Takže to od nás skutečně neuslyšíte a naše vysílání, krom teda nějakých politických analýz, politických komentářů, zajímavých článků, různých přenosů z akcí, bude taky samozřejmě i kulturní a budou zde i hudební bloky. No a co se týče živého vysílání, které bude pravidelné, tak by snad mělo být od příštího týdne, s tím, že teda z větší části, než přibydou noví vysílatelé, než se všechno optimalizuje, tak pojedou reprízy, které jsme pro vás již dříve vytvořili, různých zajímavých pořadů v předchozím projektu. Takže myslím si, že máte určitě se na co těšit a budou vznikat samozřejmě nové pořady. Bude tady páteční pořad pravidelný s panem VK z Aeronetu a mnozí další populární hosté, jako například pan bloger Miroslav Nigrín a další. Takže máš tam ještě, prosím, mami, něco? Já jenom chci dodat, že máme skutečně připravený bohatý program. Prosíme vás o trošku trpělivosti, protože ten projekt opravdu vznikl takto spontánně. Byť je pravdou, že v určité době jsem začala pochybovat o projektu, v kterém jsme byli a z kterého jsme vystoupili. A proto jsem někdy v září si, jak si řekla, pozor, tady není úplně všechno v pořádku. My vlastně tím, že nepropagujeme Zeitgeist, tak jsme vlastně nehodní a nevhodní. A od té doby v podstatě začal takový nátlak na nás. Takže já v jakési předvídavosti jsem prostě takto zareagovala. A ještě bych chtěl říci, že v tom prohlášení, které jsem také uvedl v pátek 13. listopadu, jak jsem se tam zmiňoval o tom, že by bylo možnost přebírání Svobodného rádia na Svobodném vysílači, tak tato možnost zde byla, ale za podmínek, které byly naprosto neakceptovatelné. Takže vysíláme skutečně na svém streamu a Svobodný vysílač nás nepřebírá. No a Martine, teď už teda k těm zprávám, které jsme anoncovali v našem programu. Mám pro vás připravené nějaké novinky ze světa a vůbec toho, co se děje. Ještě bych chtěl říct k dnešnímu záznamu, dnešního vysílání. Archiv bude zprovozněn snad během zítřka, takže ti, kteří nemohli si toto vysílání vyslechnout, budou si ho moct vyposlechnout v archivu, takže prosím o trpělivost. Skutečně nebyl to dlouhodobě připravovaný projekt, jak tvrdí někteří lidé. Takže... A já ještě dodám, ještě navíc my všichni jsme vlastně teda akorát stiženi virózou, takže v případě nějakého výpadku není to technická porucha, ale je to teda fyzická indispozice hlasová. Takže prosím o opravdu o strpení a uvidíme, jak to bude probíhat všechno. Takže začneme, Martine, jdeme do toho. Já myslím, že bychom pomalinku mohli začít, takže za okamžik jsou zprávy. Thank you.
první zprávy, kterou jsem si pro vás připravila, nemůžeme se vrátit nikam jinam než do Paříže, kde se v pátek 13. listopadu, kde došlo k strašné tragédii, teroristickému útoku. Dívka, která přežila tento teroristický útok v pařížském Bataclanu, Isobel Bovderiová, napsala na Facebooku výzvu, abychom věřili v budoucnost lidí a byli lepšími kvůli těm, kteří zahynuli, a také vyprávěla o tom, co prožila. Nikdy si nepomyslíš, že se něco podobného může stát tobě, stojí v úvodu jejího dopisu. Atmosféra na rockovém koncertě tento páteční večer byla neobyčejně veselá, říká, všichni tančili a smáli se, a když skupina mužů vyšla hlavním vchodem a začala střílet, všichni si mysleli, že je to část představení. Byl to nejen teroristický útok, byla to zabíjačka. Desítky lidí byly zastřeleny před mýma očima. Louže krve na podlaze, pláč dospělých mužů, kteří drželi těla svých zabitých dívek, zničená budoucnost, hořem zničené rodiny, a to vše během vteřiny, svěřila se. Isobel Vodderiová také vyprávěla, že dělala mrtvou více než hodinu, aby si ji teroristé nevšimli. Zatajila jsem dech a snažila se nehýbat a neplakat, aby ti lidé neuviděli můj strach. Ležela jsem v krvi mě neznámých lidí a čekala jsem, kdy kulka ukončí můj 22-letý život. Představovala jsem si každý obličej, komu jsem kdysi říkala, že miluji. Znovu a znovu. Vzpomínala jsem na to nejdůležitější v mém životě. Chtěla jsem, aby ti, které mám ráda, nehledě na to, co se se mnou stane, si udrželi víru v lidi a nedovolili těm mužům vyhrát, napsala dívka. Ona nestrácí víru v lidi. Isobel Bovderiová poděkovala těm, kdo jí pomáhali a podporovali jí v ten hrozný den. Jedním z hrdinů, jak je ona sama zvala, byl mladý muž, který pomáhal a uklidňoval jí, nehledě na to, že si ho mohli všimnout. Bovderiová vyprávěla o mladém páru, jejichž posledními slovy byla slova lásky, o strážcích pořádku, kteří zachránili velmi mnoho lidí, o neznámém člověku, který po dobu 45 minut, když už byli rukojmí, osvobozeni, ji utěšoval. O muži, o kterém si myslela, že je to zabitý její milovaný člověk a který ji neodstrčil a také se jí snažil všemožně pomoci. Jsme teď povinni být lepší, než jsme byli, kvůli těm, kteří se stali nevinnými oběťmi, kteří snili, ale už nikdy se jim jejich sny nesplní. Tolik napsala. A tímto úvodním projevem nebo tímto dopisem jsem zahájila dnešní zprávy, protože svět není radostný a děje se velmi mnoho bezpráví. To, že teroristické útoky otřásly celým světem, je zřejmé. Podíváme se, jak se k tomu postavil prezident Evropské komise, opilec, nikým nevolený, Jean-Claude Juncker. Zavrhl volání po revizi politiky dveří otevřených dveří k migraci vedené Evropskou unií. Pan Juncker, odmítající náznaky, že k těm útokům vedly ony otevřené dveře, řekl, že on věří v pravý opak, že ty útoky by měly narazit na rozhodnější projevy liberálních hodnot, včetně otevřených dveří. Pan Juncker, promlouvající na summitu G20 v tureckém Antalya,
řekl, že pachatele pátečního teroristického útoku z Paříže, který si vyžádal více než 125 životů, bychom si neměli plést se skutečnými žadateli o azyl či uprchlíky. Pan Juncker v proslovu k žurnalistům ve francouzštině a v angličtině řekl, četl jsem tuhle a tamhle a slyšel jsem tuhle a tamhle, že skutečně vysvětlení těch událostí, co se odehrály v Paříži, spočívá ve faktu, že Evropa je kontinentem otevřených hranic, kontinentem, který při potýkání se s uprchlickou krizí projevil určitou štědrost, tak to já to neanalyzuji. Pan Juncker měl v sobě zřejmě dost panáků, aby ztratil naprosté zábrany a mohl takovéto nesmysly vyslovit. Já jsem opravdu zhnusená tím, co se v Evropské komisi a ve vedení Evropské unie vyskytuje za hlupáky. A teď se vrátíme k nám a podíváme se, jak celou záležitost okomentoval Václav Klaus mladší. Na útocích zástupců primitivnějších civilizace než náš západní svět není nejstrašnější brutalita nebo počet obětí. Nejstrašnější je zoufalost a bezradnost evropských elit. Představíte si třeba Winstona Churchilla, že by byl po náletech na Londýn především v uvozovkách otřesen a mektal by něco ve smyslu kvůli pár agresivním pilotům nemůžeme soudit celý německý národ, většina Němců je slušná, je věcí Němců, jestli vyznávají nacismus nebo ne, to my nemůžeme soudit. A další by se přidávali, největší nebezpečí je teď nárůst xenofobie a protiněmeckých nálad mezi prostými Brity. Rektor Oxfordu by varoval, hlavně teď nezneužít studentské shromáždění na nějaké patriotické projevy a tupé národovectví. Státníky ale nemáme od toho, aby byli otřeseni, ale aby něco dělali. Tolik je část projevu Václava Klause mladšího. Jak reaguje svět? V Kanadě pěkně hořela mešita. Prý někdo podpálil, míní tamní policie. Petersburg. Kanadská policie v neděli oznámila, že mešitu ve městě Petersburg, provincie Ontario, úmyslně zapálili. Zjišťování motivu činu a pátrání po podezřelých však stále pokračuje. Informovala o tom tisková agentura AP. A podíváme se ještě dál. Španělsko. Ve Španělsku hořela mešita. Hasiči plameny rychle uhasili. Požár sice poškodil vchod do mešity, ale žádné zranění nebyly hlášeny, informovala tisková agentura DPA. Kdokoliv to udělal, vybral si špatný cíl, uvedl Mohamed Kataby, prominentní muslimská osobnost v obci. Dodal, že 500 muslimů žijících ve městě se dobře integrovalo do místní 40-tisícové populace. Ano, opravdu se velmi dobře integrovali. Je to vidět na mešitě.
nejenom Evropa reaguje na teroristické útoky. Podíváme se do USA, Alabama, Montgomery. Guvernér Alabamy Robert Bentley oznámil, že bude odmítat a bránit se jakýmkoliv snahám o umístění syrských uprchlíků, jenž mají být přestěhováni do státu Alabama v rámci začleňovacího programu. K jeho rozhodnutí ho vedly víkendové útoky v Paříži, uvedla agentura AP. Belgie, 16.11. Televizní kanál informuje o možném zahájení útoku na předměstí Molenbeek v emigrantské části Bruselu, kde policie pořádá speciální operaci. Bylo tu slyšet zvuk podobný výstřelu. Právě bylo slyšet výbuch, možná, že to začátek útoku. Žádné přesné informace ale nemáme, oznámil reportér televizního kanálu z místa události. Dříve se starostka Molenbeeku Françoise Campans oznámila, že policisté se snaží petardami upoutat pozornost obyvatel k operaci, která se v jejich čtvrti pořádá, a přimět je, aby obklíčenou čtvrť opustili. Ovšem ono to není tak jednoduché. Již předtím informovala agentura o tom, že policie obklíčila jeden dům a vyzývala bydlícího, aby vyšel ven. Zřejmě mají podezření na dalšího teroristu. Ovšem to ještě není ověřená informace. Anonymous zveřejnili na internetu video provolání, ve kterém člověk v černém plášti a masce Fevkis hovoří o zahájení nejrozsáhlejší operace proti ISIL po teroristických činech ve Francii. Hekři vyzývají, aby se pátralo po každém, kdo podporuje džihadistické skupiny. Cílem se je odstranit z internetu propagandu terorismu i sítě lákající lidi do teroristických organizací, praví se v provolání. Zástupce skupiny Anonymous vyzývá všechny, aby se spojili v zájmu lidskosti a varuje teroristy před masivními kybernetickými útoky. Anonymous celého světa tě vypátrají, musíš si být vědom toho, že tě najdeme a nedovolíme ti utéct, praví se v provolání. Válka byla vyhlášena, připrav se. Francouzi jsou silnější než ty. Z města, v němž byla spáchána zvěrstva, vyjdou ještě silnější než dřív, řekl zástupce Anonymous. Za tento rok už Anonymous podle údajů Foreign Police uzavřeli 149 webů, které byly ve spojení s Islámským státem. Bylo odhaleno asi 101 tisíc účtů a objeveno 5900 propagačních videí. Podíváme se k našim severním sousedům. Ministerstvo zahraničí Polska. Syrské běžence můžeme posílat zpátky, aby v uvozovkách osvobozovali svou zem.
Uprchlíky ze Sýrie, kterých přicházejí do evropských zemí statisíce, bychom mohli vycvičit, aby se z nich dala sestavit armáda, která osvobodí jejich vlast, prohlásil nový šéf polské diplomacie Witold Waszczykowski, který se oficiálně ujal své funkce v pondělí v rozhovoru pro místní televizi. Po sérii teroristických činů, které otřásly Paříží, Polsko prohlásilo, že nevidí žádnou politickou možnost pro přijímání uprchlíků. Varšava souhlasila s tím, že v rámci programu přerozdělování běženců, kteří dorazili do Evropy, přijme během 2 let 7 000 lidí. První skupina uprchlíků měla dorazit do Polska na začátku příštího roku. Do Evropy nedávno dorazili 100 000 Syřanů. Můžeme jim poskytnout pomoc při vytváření armády, cituje slova šéfa polské diplomacie agentura Reuters. Waszczykowski zdůraznil, že v tomto případě budou moci odjet bojovat, aby osvobodili svoji zemi. Kromě toho prohlásil, že 10 000 mladých mužů připlouvají v nafukovacích člunech se smartfony a tablety a nezajímá je jídlo a voda, ale to, kde si mohou nabít mobil, informuje Reuters. Podle nejnovějších údajů Evropské pohraniční agentury Frontex přišlo během prvních 9 měsíců tohoto roku do Evropské unie více než 1,2 milionu migrantů. Evropská komise prohlásila, že současná migrační krize ve světě je nejrozsáhlejší od druhé světové války. Pátek. Došlo v Paříži k sérii teroristických útoků. Podle posledních zpráv si vyžádali 129 obětí, přes 300 lidí bylo zraněno. A teď se podíváme na Evropu jiným pohledem. Wall Street Journal. Islámský stát považuje Západ za svoji zákonitou kořist. Stojí-li za tragickými událostmi ve Francii skutečně Islámský stát, který je zakázaný v Rusku? Takže ještě jednou, stojí-li za tragickými událostmi ve Francii skutečně Islámský stát, tak série teroristických útoků v centru Paříže svědčí o změně priorit této fronty, jež se dnes soustředila na Západě, píše novinář Jaroslav Trofimov v článku The Wall Street Journal. Podle autorova mínění předpovídá podobný zvrat prudký růst hrozby pro evropské a americké občany. Přitom je islám mnohem nevybíravější ve volbě terčů než Al-Kaida. Považuje prakticky všechny na Západě za svoji zákonitou kořist, praví se v článku. Podle mínění ředitele francouzského fondu strategických výzkumů Camille Grand zaujímá dnes Islámský stát obranné pozice. Proto se jeho činnost stává stále více teroristickou, zejména v Evropě. Dosud se mělo za to, že většinu útoků Islámského státu v západních zemích podnikli jednotlivci sdílející názory fronty, ale složitost operace v Paříži svědčí o tom, že ozbrojenci plnili přímé rozkazy Islámského státu. Byly-li tyto útoky skutečně řízeny Islámským státem, pak jde o značnou změnu kurzu v porovnání s dřívějším postupem Islámského státu v budování svého státu. Teroristé přijali rozhodnutí, že potrestají každého, kdo jim stojí v cestě při rozšíření jejich státu.
je přesvědčen zaměstnanec Brooklynského ústavu, expert na radikální islám, William McKentz. Mnozí experti se shodují v názoru, že Islámský stát stane v dohledné budoucnosti se mnohem nebezpečnějším než mezinárodní teroristická organizace Al-Kaida. Například při útoku na redakci francouzského satirického týdeníku Charlie Hebdo nestříleli ozbrojenci na náhodné chodce. Al-Kaida volila symbolické terče. Islámský stát to pokládá za prakticky existenciální konflikt, což se projevuje v mnohem nevybíravějších způsobech akcí. A proto je mnohem těžší jejich útokům zamezit, domnívá se odborník na radikální islám z Ústavu politických výzkumů v Paříži Stephen Lacroix. To, že Evropská unie moloch na hliněných nohou, snad víme všichni. Teď se podíváme, jak na to reaguje Finsko. Zlé strašidlo pro Brusel. Vystoupí Finsko z eurozóny? Strašidlo evropského rozkladu má několik podob. Nyní se například otázkou vystoupení z eurozóny mohou v blízké budoucnosti zabývat finští poslanci. Pondělí 16. listopadu totiž získal dokument, který požaduje vystoupení Finska z eurozóny potřebný počet hlasů pro projednání v parlamentu. Občanskou iniciativu podpořilo 50 tisíc lidí. Autoři dokumentu navrhují uspořádat odpovídající referendum a vrátit se ke staré měně, finské marce. Evropský poslanec Paavo Väyrynen se domnívá, že finští občané nemají dostatek informací o negativních důsledcích členství v eurozóně. Zatímco Evropskou unii nadále vydírá britský premiér David Cameron, minulý týden zahájil politik oficiální kampaně na změnu podmínek členství své země v Evropské unii. Šéf britské vlády poslal s podmínkami dopis předsedovi Evropské rady Donaldu Tuskovi. Ačkoliv není Spojené království součástí Schengenské dohody a eurozóny, Cameron opakovaně uvedl, že vliv v Bruselu na Londýn je nadměrný a země by neměla záviset na evropských úřednicích. Velká Británie si vydobila své rázné místo v Evropské unii. Je zcela odlišné od ostatních států. A její vystoupení by zřejmě nebylo pro Anglii nijak tragické. Já doufám, že státy, tak jako V4, včetně Rakouska, kde proběhlo referendum, respektive sbírání hlasů pro to, aby se referendum uskutečnilo a tyto hlasy byly v takové míře sebrány, že daleko předčily požadované kvóty na toto referendum. Zřejmě poslancům se nechce do toho, aby v současné době nějaké referendum probíhalo, protože by určitě to nedopadlo dobře pro Evropskou unii. Ale pokud se státy dohodnou, protože situace se neustále vyhrocuje a nebudou jenom čekat na peníze, které jim vytisknou někde v Bruselu a které jim budou sypat za uprchlíky, aby na přílivu uprchlíků sice profitovali, ale na druhou stranu totálně zničili identitu svých zemí a zničili své národy, tak do té doby bude, než se dohodnou, velmi špatně. Já doufám, že brzy všichni přijdou na to, že Evropská unie takto, jak je, tak určitě ne. Měla by být o spolupráci a o tom, že každý národ má právo na své sebeurčení a nikdo mu nebude nařizovat, kolik má vzít běženců anebo další jiné podobné nesmysly, jako třeba za velikost kivy
nebo banány, jak mají být prohnuté a podobné. To, že nesmíme mít pomazánkové máslo. Takovými nesmysly se Evropská unie zabývá, ale podstatné věci prostě neřeší, protože ti lidé nahoře prostě na to nemají. Nemají tam co dělat. A tím bych ukončila dnešní zprávy. Velmi se omlouvám, protože bohužel, jak jsem již říkala, jsme poněkud handicapováni virózou a tak jsem ráda, že jste přece jenom se dočkali až do konce těchto zpráv, že jsem je mohla dopovědět. Já se s vámi loučím, vážení posluchači Svobodného rádia. A předávám slovo Martinovi a posléze Vladimíru. No jinak nám také volá náš posluchač Vítek, takže jestli chce, tak může samozřejmě zavolat, protože další pořad by měl být od 17. hodiny, takže od 18. hodiny, takže ještě může Vítek zavolat. A já bych ještě, než Vítek se k nám dovolá, chtěla tímto poděkovat všem, kteří se podíleli na tom, aby dnešní vysílání mohlo vzniknout. A to je právě díky obrovskému úsilí Vítka a Johanky. Dále bych chtěla poděkovat Standovi, který má velkou zásluhu na stránkách. Chtěla bych poděkovat Jardovi. Chtěla bych poděkovat Vladimírovi. Chtěla bych poděkovat Karlovi. Doufám, že nás, Karle, slyšíš. A prostě všem, kteří jste nám pomohli. Moc vám děkuju. Tak a my už tady máme Vítka. Vítku, slyšíme se? Slyšíme se, zdravím vás všichni. A zdravíš tady docela Vítku. Také početnou skupinu posluchačů. Pověz, co máš na srdci. Zdravím naše premiérové publikum a zdravím všichni, co si nás naladili, co si našli projekt Svobodného rádia. Ahoj Soně, ahoj Martine, ahoj Vladíra. Doufám, že vás neskolila viroza na to, že budete moct pokračovat v projektu tenhle týden. My jsme naštěstí tady v pohodě, protože já volám přes internet, takže mě tak hned něco neskolí od vás a nenakazím se. No, aby si se nedivil nakonec. Ten éter je prostě nebezpečný. Já myslím, že ta ebola nás klátí nakonec všechny. Tak já teda chci pozdravit všechny a popřát všem, aby se nám dařilo. Samozřejmě budeme rádi, jak jsem tady nemluvil v džinglech, za vaše jakoby volané reakce, potom až bude pořad třeba od 18. hodiny další pořady, na kterých se budeme podílet všichni. A je ten projekt samozřejmě postavený na zelené louce, takže všechno vzniká během, to už tady bylo řečeno samozřejmě, ale já doufám, že se budeme rozšiřovat a že postupně nabídeme nějakou členskou, a nejenom teda členskou, hlavně posluchačskou základnu takovou, aby prostě byla nějak solidní, aby se rozrůstala, takže pokud máte naše nějaké známé, kamarády, přátelé, o kom si myslíte, že by třeba mohli sdílet naší platformu, koncepci Svobodného rádia, tak určitě jim dejte vidět. Takže by mohli třeba také vysílat. Ano, i na tom se pracuje, samozřejmě. Vítko, i na tom se pracuje a máme tady určité vysílatele, které prostě jsme oslovili. Uvidíme, jak co všechno vyjde, ale doufám, že prostě zabereme všichni. Určitě, já si myslím, že i ty sdílený studia, že to je dobrý jako nástin nebo dobrý námět na to, aby třeba byly sdílený studia, dvě studia zároveň, to je to joint studio, sdílená studia. A ano. někdo to odmaká. No a máme tady samozřejmě také naše posluchače, kteří to monitorují z různých stran, které nebudu jmenovat. A to budou určitě naši taky pravidelní posluchači, kteří taky budou různě to glosovat všude možně a tím pádem budou šířit i tu myšlenku toho Svobodného rádia. Jinak bych chtěl pro vysvětlenou, protože jsem dneska poslouchal Český svobodný vysílač a pan Menzo ze studia Nepomuk říkal, posloucháte Svobodné rádio, takže to opravdu není Svobodné rádio naše, ale Svobodné rádio pana Menzo na Svobodném vysílači. No. Takže jenom takovéhle vysvětlení, aby si to lidé nepletli.
Jinak samozřejmě... je to docela svobodné, docela zavádějící pojem, protože svobodný je de facto, může být skoro všechno. Pakliže nějaký rádio nechce se jakoby jmenovat přídomkem nebo přívlastkem svobodné, tak je to vlastně nesvobodné. To znamená, svobodný vlastně dneska všechno, co chceme, aby nebylo nesvobodné. To znamená, svobodný je absolutně všechno, včetně Českého rozhlasu a České televize. Tam jsou taky svobodní lidé, akorát, že publikují poměrně jiné informace, které už si můžeme dohledat, že nejsou tak zcela věrohodné. My samozřejmě se tady nebudeme snažit o to být nejlepšími, abychom rozanalyzovali všechno informativně a tak dál. Budeme tady dost i spekulovat za dalších, ale jako způsobem nebo respektive záměrem je to, abychom se dobrali těch věcí, které jsou skryté, abychom je rozkrývali, pokud možno nějakým rozumem našim skládáním věcí dohromady z mozaiky a tak dále, tak natolik, abychom prostě se vymanili z takových těch klišé, těch zpravodajských klišé, podbízivých manipulačních informací, které pod Prahově jakoby implementují nějakou myšlenku. Jasně, nějakou, určitě. Vytváření kritického myšlení prostě je důvodem také toho, proč vysíláme, aby se lidi dokázali ukázat, dokázat se orientovat v situaci. No a jinak také samozřejmě, ještě je tam jedna věc, že máme řešit ty různé ty takzvané Fiat alternativy, protože to je taky docela zajímavé si to poslechnout a různě to probrat a říct k tomu svůj názor a máme samozřejmě řešit i nějaké ty samozřejmě události aktuální. Máme tady také nějaký kulturní program, protože to si myslím, že bylo docela v našem vysílání oblíbené, takže k tomu se vrátíme také. Jasně, kultura musí být, žádný hamburgery, žádný hranolky, žádná kola, ale svíčková, knedlo, zelo a pivo pěkně. Jak dobře. Říkáš, dvanáctka, jo? Já si myslím, to je takovej ten vtip, jak je nejhorší právě nejhorší je vlastně chlazená dvanáctka, že to je nejhorší úchylka, která může být, že to je zároveň pedofilie i nekrofilie. Ale tak to snad nebude z naší strany. Tak dvanáctka je fajn, samozřejmě potom desítka je slabší a tu já preferuju maximálně černího kozla desítku, ta je úplně nejlepší. No tak já se v tom zase až tak nevyznám. Je pravda, že je to jontový nápoj obsahující vitamin B a člověk to potřebuje, když to máme teda jako takhle z téhle stránky zdravotní. No, nevím, jestli zrovna to by ti pomohlo při té videoze. No, to Bčko možná. No, ale tekutý chléb, já bych potřebovala, ještě jsem chtěla podotknout, jestli si vážení posluchači myslí, že Martin je v pubertálním věku a mutuje, tak opravdu je to tou virózou. Nevrátil se do věku náctiletých, ale je to hrozný. No, spíš naopak, že Martin teďka bude kandidovat do rokový skupiny Aleše Brechty. Jo, je to možné. Jinak já musím říct, že bohužel, asi možná všichni to cítí nebo to prožili, těch nemocí, těch virus je teď velké množství a je to jedním z důvodů je to, že lidé prostě nemůžou se pořádně vyležet a vlastně ještě nemocní chodí do práce. Takže my jsme to chytili zřejmě od jedné paní prodavačky, která říkala, já si nemůžu dovolit zůstat doma a marodit. Prostě to nejde. Takže chodí do práce vlastně nemocná a šíří se to dál potom takhle geometricky. Tak jenom k tomu, k té nemocnosti, která je teď fakt vysoká. A... Takhle se podporuje zaměstnanost v našem kapitalistickém systému. Ano. Místo, aby se lidi vyleželi a fakticky by těch lidí, kteří potom budou odvádět ten pořádný výkon, bylo víc, tak takhle se to roznese a fakticky těch lidí, kteří pojedou na půl plynu, bude ještě víc, než kdyby to za ty 3 dny vyleželi. Proto se už mám takový pocit, že už je to v nějakým prvním nebo druhým jednání, že se zase zpětně vrátí ty 3 dny proplácení nemocenský, ale nevím, jakým je to teďka jako čtení. Jo, je to tak, že dřív vlastně to proplácel stát, pak to musel proplácet zaměstnavatel. Ono je to taková složitá otázka, ale je pravda to, že lidé si platí nemocenskou, takže by měli mít právo na to, aby se skutečně pořádně uzdravili. A když veme jako preventivně, se to musí každému vyplatit, že nemocní lidé prostě takhle, když se to rozšiřuje ta nemoc, tak je to lavina. Jo, takže i z ekonomického hlediska prostě je to nesmyslné.
No, tam je právě problém ten, že když jedeš i nějakými prostředky, ať už tramvají, autobusem, metrem, čímkoliv, tak všude to kašle, všude to smrká, všude to popotahuje. Ano, to je pravda. I na svobodném rádiu tady kašlu taky. No. Tak na to nevykašli hlavně. No a ještě bych možná k tomu dodala tolik, že my, když jsme teda byli jako děti nemocný a to, tak vždycky rodiče dbali na to, aby ty děti, prostě když kašlou nebo smrkají, aby prostě si zakryli ústa a zakryli pusu, aby měli kapesník. A teďka já to vidím, že ty děti prostě nebo lidi prostě oni kašlou a nepřikryjí si ústa. Takže kapenková nákaza, to se prostě strašně rychle šíří, jo. Rovní bakterie. No ale aby jsme to zase vydávali do té roviny, že je potřeba potravu řádně rozkousat a podobně, jo. Ne, tak to určitě ne. No, tak to bylo jenom tak se jako... všude zavřou krásně okýnka, aby tam bylo pěkně teploučko a potom se to ještě více šíří, že jo, ty kapenkový, protože tam zároveň se topí a to je živná půda samozřejmě pro mikroby a pro bacily. Samozřejmě. A potom ještě, i když si to tak vemeš, dřív v létě nebyli lidi vůbec nemocní. A teď je to sama angína, protože v podstatě všude jsou klimatizace. To znamená, čistí se přes nějaký filtry, který se teda ty údajně by se měly vyměňovat, ale to se také neděje. Takže já mám zkušenosti s tím, že lidi, kteří pracují v klimatizovaných prostorech, tak nejenom, že jsou mnohem častěji nemocní, ale také mají třeba vysušenou kůži. A dokonce i třeba aknózní pleť, protože já tady do toho oboru dělám, že jo? Takže vidím, že ty na té pleti se tam projeví vlastně všechno. Jo? A klimatizace, myslím si, že to není vůbec nic dobrého. No. Jinak no, tak bych taky pozval všechny posluchače na přímý přenos od 14. hodiny vlastně z té pražské demonstrace. Zítra to bude na České nezávislé televizi, takže určitě to všichni sledujte. A to bude si, live, to bude live. Ano, tak jsme domluveni s panem Ortekem. My bychom strašně rádi se vydali na nějakou manifestaci. Měli jsme to naplánovaný, ale vzhledem tomu, že bychom šířili tu virózu, tak jak o tom teďka mluvíme, tak myslím, že bude lepší, že se pořádně vyležíme a uzdravíme, abychom měli síly do dalšího vysílání a hlavně, abychom nikoho nenakazili. Tak tady z toho mě to moc mrzí. To by mohli brát i jako provokaci na tom Albertově, kde bude pan prezident Zeman, takže kdybyste řekli, že máte virózu, tak by vás možná mohli vyvést. No, tak my bychom prskali na tu stranu, kde budou ty sluníčkáři, víš. Tak možná, že by to taky nebylo tak špatný, kdybychom tam šli a teďka vlastně... Jako... Tak já si myslím, že to je obyčejná angína nebo chřipka, oni pásnou po něčem lepším, oni chtějí radši tuberu a já nevím, nějaký takovýhle jako fajnovější, jo. Prostě tady to je moc český, oni by radši něco exotickýho. No tak, když budu ošetřovat a starat se o imigranty, tak určitě k něčemu takovému se dopracují, to bez zesporu. No já jsem tady už také sledoval, že naše vysílání způsobilo na různých místech různou diskuzi, bohužel už nevidím, ale jsem rád, že samozřejmě i různí posluchači to různě komentují a kdyby to naše vysílání bylo tak špatné, tak nad tím neštěkne ani pes, takže děkujeme za podporu. Já jsem se ještě chtěla zeptat, Vítku, a co Johanka? Není tam s tebou. Johanka je tady a já jí předám slovo. Já bych moc poprosila, kdyby já taky. Já jí předám slovo, aby taky pozdravila lidi. No. Zdravím tě, Soni, Martine, Vladimíre i zdravím všechny posluchače Svobodného rádia nového. Jenom bych ještě chtěla se vyjádřit těm nemocem, že si myslím, že určitě výborný je zázvorový čaj, pokud roztrouhat zázvorový kořen a pít ho i třeba jako prevence. Nevím, za kolik korun stojí zázvor, ale doufám, že nebude moc drahý. Ale určitě je to na všechny, proti všem bakteriím, krásně to rozehřeje organismus a mě to vždycky třeba pomáhalo proti nějakým virózám, tak můžu doporučit, jestli... My taky, my to můžeme taky doporučit, protože opravdu ho pijeme a hodně ho pijeme. Jinak, co se týká toho zázvoru, tak kilo stojí asi kolem 60 korun v případě, že je nějaká akce. V některých obchodech ho mají až přes 100 korun. Záleží na tom prostě, kde teda člověk ho koupí. Ale v každém případě se to vyplatí a do toho čaje, do té horké vody stačí nakrájet jenom kousíček a je to fakt vynikající. Já bych tady měl jeden takový komentář, bohužel to není o tom čaji, ale přišlo nám tady
No, kde mi po páté hodině. Přišlo nám tady takový dotaz do diskuze ohledně nějaké registrace domény a že tam byla snaha o rozložení Svobodného vysílače. Já si myslím, že jsme uvedli jasná fakta a určitě mě ta celá situace mrzí, nicméně mám určité principy, ze kterých prostě nemůžu ustoupit. Takže to je takové moje stanovisko a z toho já neustoupím, protože já bych řekla, mě není třeba omluvy, jak říká Karel Kryl. Martina, já už jsem se k tomu vyjadřovala, že tento projekt opravdu vznikl takto spontánně, nicméně, protože mám určité životní zkušenosti, tak prostě po situacích, které jsem zažila, telefonátech, které jsem slyšela a iracionálním přístupu, který jsem zažila v určitých situacích, jsem se rozhodla, že zakoupím doménu. Preventivně, protože prostě já jsem člověk, který má nějaké zkušenosti a vím, že je potřeba někdy reagovat hodně předem a třeba toho potom ani nevyužít. Opravdu jsem nepočítala s tím, že bychom to mohli takhle brzy použít, jo, nebo někdy použít. Bylo to jakási taková prostě intuice, abych tomu řekla. A já na to docela dám a prostě reaguju tímto způsobem. Já se vždycky jistím nějakým způsobem. Ano. A jenom tady bych chtěl říct veřejně, že skutečně jsem odešel ze Svobodného vysílače, protože ani to přebírání toho Svobodného rádia by nebylo možno, nebyla by možnost tam pouštět džingly. Byla by vlastně identita tohle média zničena, což jsem nemohl dopustit. Takže samozřejmě na Svobodném vysílači CS jsem definitivně skončil, takže takto. Já ještě k tomu dodám, že vlastně my jsme tam tak nějak, já ani ne celý rok, Martin víc jak rok, tak jsme spolupracovali a vytvořil se nějaký tým a člověk si samozřejmě taky vytváří vztah k těm lidem a já nemám k ním žádný negativní vztah. Já jenom musím říct, že a přeju jim, aby se jim dobře pracovalo i bez toho neposlušného Kladna, které prostě některé věci říkalo jinak a chtělo dělat jinak a které nemělo být vidět a které nemělo být tolik slyšet, tak já opravdu v sobě nemám nic, žádnou zášť, nic negativního a jim přeju tak, aby se jim dařilo, aby oni mají skutečně určitý, bych to řekl, posluchače, kteří jsou zaměření hodně na ezoteriku a je to v naprostém pořádku. A nechci jim ani tady v tom, nebo nechceme jim v tom konkurovat. Prostě my budeme dělat trošičku něco jiného a ani tam nebudeme dělat žádnou propagaci firmě, která je navázaná svým vznikem na Spojené státy a která prostě má nějaký program, kterému my nevěříme, program na společnost, která by měla být jiná i po finanční stránce. Je to taková trochu utopie, tak jak já jsem se na to dívala a nevěřím tomu. Já, pro mě jsou důležitější, řekla bych, takový ty křesťanská kultura na této stavět a konzervativní principy, hodně působit na to, na rodinu a vůbec prostě ty amerikanismy mě se nelíbí, je jich příliš mnoho a já si myslím, že my máme jako Češi a vlastenci právo na svoji identitu a i pravda, že svět se víc otevřel, ale i přesto bych prostě se na to dívala jiným způsobem. To je právě problém, že si myslím, že teď už bych chtěl předtím varovat s tím konzervativismem, řekněme. Tak tady je zase ten problém, aby politické strany, které ztratily body a které vlastně svým programem se naprosto zpronevěřily nějakému sociálnímu tónu nebo společenskému diskurzu, který vlastně měli ve vztahu teda ke společnosti a k jejich voličskému elektorátu, který je vlastně volil, jakými jsou třeba TOP 09 nebo ODS a tak dále, tak aby v rámci toho návratu k těm konzervativním hodnotám a jakémusi vlastenectví, patriotismu a tak dále,
u někoho repatriotarismu, tak aby zase tyto politické strany, abychom nezapomínali, jak řádili v 90. letech, rozprodali tří největších českých, nebo respektive československých, potom už českých bank, jak řádili při velké malé privatizaci kuponové, a jakým způsobem v roce 2011 a 2012 zaváděli sociální karty, vyzdrábek a tak dále. Jo, nesměli bychom na to zapomínat pod tíhou vlastně těch sociálních hodnot a vlastně tím konzervatismem. Jo? Takže bacha na to, abychom zase se vystřeba i svobodní. Jakkoliv může mít pan Mach velmi dobré poznámky ve vztahu k zahraniční politice, tak přece jenom jsou to politické strany, abychom nezabíhali příliš do detailů, do podrobností, ale jsou to politické strany, které fakticky vyznávají ten úplně syrový, tu syrovou formu kapitalismu. Oni samozřejmě řeknou, že ne, ale vyznávají tu syrovou formu kapitalismu toho keynesiánského stylu v tom 19. století ve Spojených státech, buď makej, anebo chcípni. Jo, když to opravdu zjednodušíme, tak pozor na to, abychom zase zpátky díky znovu nalézáním těm hodnotám toho češství a vlastenectví, abychom se nevraceli, protože oni na tu strunu hrají, samozřejmě. A potom, abychom se nevraceli zpětně je to pravda. K strana. Jo, takže jako program svobodných není zrovna můj šálek kávy. Ale to je jedno. Já jsem asi zřejmě skočila Johance. Ten euroseptik, jak tam je pan Petr Mach, tak ten euroseptik a takhle, to mají jako fakt dobrý stránky, jak tam prostě dávají pro mě ty různý jakoby rozhovory v Evropském parlamentu. Já teď si nevybavím ekip v Velké Británii, ten euroseptik. Ježišmarja, to nevadí. Oni to tam dávají, překládají, jo, je to fajn, je to super, ale prostě je to zahraniční politika, není to ve vztahu teda. Měl jsi na mysli Nigel Farage? Ano, Nigel Farage, přesně tak. Tak je, ano, ano. Jo, tak oni to tam dávají a staví se k tomu velice jako dobře, jo, oni to mají sympatickou tu politiku ve vztahu k Evropské unii, jo, že odmítají jakoby tu unifikaci, jakousi socializaci Evropy, neomarxistickou indoktrinaci a tak dále, ale prostě pořád se nesmíme tím nechat uhláchlit, musíme pořád mít na paměti to, co vlastně ve vztahu k našim občanům oni určitě řádili, oni vyváděli před tou uprchlickou vlnou, jo? Tak opravdu bacha na to. Jo, je to potřeba vzít komplexně, nejenom to, co prostě je líbivé, ale podívat se i na jejich sociální program a podobně. Takže to si myslím, že je docela jako zajímavý, ale říkám jednu věc, já neodsuzuju levicový pohled na svět, já odsuzuju ten euro levicový pohled, to si myslím, že je velice špatná věc a opravdu nemůžu tuhletu eurolevicovost podporovat, jak nám do nás razí ta Evropská unie a podobně. Takže to je přesně ten důkaz toho, jak se nedá přesně kodifikovat, co je levice, co je pravice v dnešní době a turbulencí na světové politice, na světové scéně, zahraniční scéně, tak je to úplně jedno, tady jde vlastně úplně o něco jiného, tady jde o vytváření jader nebo mocností, superkontinentálních mocností, Evropská unie, Asijská unie a Severoamerická unie, a nějakým způsobem je spojovat dohromady, vy jste TIP a jako postupně to směřovat k té světové vládě, agendě globalistů, New World Order. To je přesně o tom, o co tady jde, a tady nějaká levice, pravice, to už je uvažování, tak já nevím, druhý poloviny 20. století, a to už je dávno pasé. Kdo je vlastně levice a kdo je pravice? A já jsem ještě, teď se zmíním, jsem narazila, když tak řeknu, na docela zajímavého člověka. Dostala jsem na něj tip od Ota, pokud nás slyší Oto z Velsu, tak ho zdravím. A s tím člověkem jsem se spojila přes internet, nebo přes internet. A jedná se o Rudovaského, který má docela zajímavé názory. A doufám, že jsme spolu navázali takový jako možné, že by byl možný nějaký interview nebo popovídání se spíš teda, tak velice zajímavé názory a právě to zase ještě jako ze Slovenska, on je takový, jak řekla bych, jako Feder. To přišel nějaký Kolumbiec, že to je. Je to velice zajímavý člověk, novinář, politik
a má osobité názory. Doufám, že se nám podaří překonat nějaké technické závady na Skypeu, které má nějaké problémy, a že s námi si tady popovídá. Má skutečně osobitý přístup. Moc bych vám přála ho slyšet. A pokud si najdete na internetu Rudovaský, tak poslechněte si jeho názor. Dobře, takže my budeme muset končit, protože tady už má potom pořad Vladimír, takže já vám děkuju, jak tobě Vítku, tak samozřejmě tady mámě a Johanku. A Johanku zdravíme, samozřejmě taky. Já taky děkuju a zdravím a přeju krásný zbytek dne a nerušený, ničím nerušený poslech dalších pořadů a u nás každý máte slovo na Svobodném rádiu. Tak jo. Johanko, já řeknu, ty jsi takový sluníčko. Dobře, já jenom pozorně posluchači, aby to nevnímali jako multikulturní sluníčko. Dobře, výborně, tak jo. To tak určitě není. Dobře, tak já se teda s váma loučím a za chvilku teda dorazí Vladimír. Takže moc vás všechny zdravím. Mějte se všichni fajn, taky zdravím. Ahoj, ahoj. A ahoj zatím. Dobrý večer, vážení posluchači Svobodného rádia. Hlásí se vám Vladimír Kapal ze studia Beta. I dnes je to poprvé, co k vám hovořím z tohoto nového virtuálního studia a doufám, že budete s naším vysíláním nového rádia spokojeni. Jedná se o to, že my nebudeme až tolik dávat prostoru duchovnu, nebudeme dávat tolik prostoru paranormálním jevům a různým utopistickým směrům, budeme se věnovat čistě praktickému životu. To neznamená, že budeme hovořit jenom o politice, to v žádném případě. Budeme připravovat, protože na to budeme mít dostatek času, pořady, kulturní pořady, budeme připravovat pořady zájmové, to znamená různé skupiny s různými zájmy najdou vše, co tam budou chtít najít. A stejně tak budeme oslovovat významné a známé osobnosti a hosty. Můžu vám slíbit už nyní, že dnes v den prvního vysílání Svobodného rádia už jsme se domlouvali s našimi hosty a vzhledem k tomu, že zítra máme 17. listopadu a budou v Praze velké demonstrace, tak výjimečně tuto akci nebudeme přenášet přímo a vysvětlím vám proč. A to ze dvou důvodů. Ten první důvod je, že jsem byl požádán magistrátem jednoho okresního města, abych na slavnostním večeru k 17. listopadu pronesl projev, protože jsem tam v tom městě založil občanské fórum. To je ten jeden důvod, to znamená, nebudu ve studii. A druhým důvodem u zbytku našeho týmu je, že jak Martin Dukát, tak Soňa Zikmundová jsou velice ošklivě nastydlí, mají chřipku. Takže jinak samozřejmě na všechna takováto setkání, demonstrace a toho budeme jezdit a budeme dělat přímý přenosy. A právě o tom, jak se konaly tyto demonstrace k výročí 17. listopadu 89, tak o tom jsme se domlouvali s naším budoucím hostem, zatím ho nebudu jmenovat. Mám ještě, než se vrátíme k té politice, mám na srdci ještě jednu prosbu, vážení posluchači. Každé vysílání podobného rádia stojí peníze. Zatím to táhneme ze svého, ale je tam na stránkách uveden účet Svobodného rádia a bez vaší pomoci bychom se neobešli. A tak prosím, abyste vy, kdo jste s námi, stejně jako my jsme s vámi, tak abyste přispěli jakoukoliv částkou na provoz, protože je potřeba pro další vysílatele zakoupit techniku a všechno potřebné kolem, což není zadarmo.
Takže to byla jenom má prosba. Já vím, že se to jaksi na první vysílání nehodí, ale musíme dát za pravdu bývalému prezidentu Klausovi, když říkal, že o peníze jde vždy až v první řadě. Takže to jenom k tomu. Tak a teď bych se rád vyjádřil k minulému pátku. Zatímco my jsme tady měli pořad s panem šéfredaktorem Aeronetu VK, v Paříži umírali lidé. Je to hrozné. Je to ohromná tragédie. Hned v sobotu na Facebooku v rámci solidarity a uctění památky těch mrtvých se navrhlo, aby si dávali lidé před svou profilovou fotografii průhlednou trikoloru francouzskou. Mně je těch lidí, těch zbytečně zabitých lidí, strašlivě líto. Ale francouzskou trikoloru jsem si před svou fotku na Facebooku nedal. Před 14 dny bylo pravděpodobně bombou zničeno ruské letadlo nad Sinajským poloostrovem. Mrtvých tam bylo téměř o 100 víc, včetně 10měsíčního dítěte. Podle prvních zpráv vyšetřovatelů se mezi troskami našly zbytky rozbušek. To znamená, že dnes již nikdo, téměř nikdo nepochybuje o tom, že ruské letadlo se stalo cílem teroristického útoku Islámského státu. Tehdy, před 14 dny, nikoho ani nenapadlo, že by řekl, pojďme si dát před fotografii, profilovou fotografii na Facebooku, ruskou průhlednou trikoloru. Nikoho. Copak Rusové nejsou lidé? Copak Rusové mají menší žal nad ztrátou svých blížních? Copak Rusové nemají stejný právo a stejné nároky na život jako Francouzi? Já jsem přesvědčen, že mají. A jelikož se tato akce u sestřelení nebo výbuchu nebo zřícení přivozeného teroristy, tato akce s trikolorou nedělala, tak, a znova opakuji, je mi všech obětí strašlivě líto, jak na té ruské straně, tak na té francouzské straně. Ale já měřím vždy všem stejným metrem. A tak jsem se dostal trochu do rozporu s jednou mladou zranou dámou, která tvrdila, že by byla chyba, kdyby se nyní zvrhla nenávist vůči imigrantům z muslimských zemí, aby se začali dělat pogromy a aby se vyhlašovaly války a podobně. Tvrdila, že bychom měli těm lidem pomáhat, že jsou nešťastní, že utíkají před válkou a ze zemí zničených válkou. Já jsem té mladé dámě oponoval. Z videí víme, že toto nejsou uprchlíci. Toto jsou vojáci. Ti uprchlíci, ti nešťastníci, kteří si zaslouží naši pomoc, ti jsou v těch sběrných táborech, jak na Středním východě, nebo Blízkém východě, tak i v Africe. Viděl jsem fotky z těchto táborů. Dokonce na Středním východě je tábor, ve kterém žije víc jak 150 tisíc lidí a už je tam třetí generace. Třetí generace uprchlíků žije v tomto táboře, kde lidé, a hlavně děti, umírají hlady. Tito lidé nejsou těmi imigranty, kteří přicházejí do Evropy. Tito lidé na to totiž nemají. O tyto lidi nemá zájem ani pan Soros. Nemá o ně zájem NVO, které
organizuje tento útok na Evropu. Protože tito lidé by si vážili pomoci. Ti, co sem chodí, a vidíme to na videích, to nejsou uprchlíci ze válkou zmítaných zemí. To jsou většinou vojáci a podle již několikátého vůdce Islámského státu, který se holedbal, nevím, jestli je to pravda, ale holedbal se tím, že mezi ilegálními imigranty v Evropě je na 4000 vojáků Islámského státu. Podle vojenského experta u paní Jilkové minulý čtvrtek stačí 800 perfektně vycvičených a vyzbrojených vojáků nebo teroristů a rozvrátí Českou republiku. To nejsou má slova, prosím pěkně, to jsou slova vojenského odborníka z pořadu Máte slovo u Michaly Jilkové. My jich tady máme minimálně 20 tisíce, protože to přesně ani nikdo neřekne. Bylo by bláhové domnívat se, že tito islámští vojáci, kteří se skrývají mezi těmi ostatními ekonomickými uprchlíky, protože nic jiného, Pakistánci, Afganistánci, kosovští Albánci a další Afričané, nic jiného, to nejsou uprchlíci před válkou, to jsou ekonomičtí uprchlíci a jsou řízeni k tomu, aby rozvrátili Evropu. Tak nic těžšího nebo lehčího není pro tyto lidi, kteří jsou řízeni, aby se ozbrojili. Nakonec jsme to viděli v pátek 13. v Paříži. Navíc, a o to je to hroznější, vyhlásil včera vůdce Islámského státu vzkaz všem islámským bojovníkům Evropě, skrývajících se mezi uprchlíky, aby otravovali vodu a potraviny. A to je daleko horší, vážení posluchači, nežli teroristické útoky zbraní. Předtím se lze bránit před těmi ozbrojenými útoky policejně, vojensky, stanným právem. Ale proti tomu, jestli někdo otráví vodu anebo výrobně potravin, proti tomu se dá bránit velice a velice špatně a těžko. A teď se vrátím k tomu, co jsem prohlásil té mladé dámě, která tvrdí, že ty teroristé nebyli imigranti. Že ty imigranti s tím nemají nic společného a že bychom neměli vyvolávat vůči ním nenávist. Já jsem ji oponoval. Říkal jsem, že toto je invaze bojovníků do Evropy. Ano, je pravda, jak se mě ptala, jestli vůbec tuším, kdo to všechno zařizuje a kdo to všechno řídí. Milá dámo, odpověděl jsem jí, já to tuším, já to vím, protože o tom vedu několik diskuzí s lidmi, kteří dostávají informace opravdu validní. Jenomže, jestliže chci bojovat s těmi invazními vojáky, musí se Evropa na záchranu civilizace vypořádat nejdříve s těmi nastrčenými vojáky. A pokud zvítězí, pokud se jich zbaví, pak se teprve může obrátit na strůjce toho celého problému, který tady v Evropě nastal. A vysvětloval jsem to i tak, že pokud hoří dům, musím hasit a ne hledat žháře. Na závěr ještě jeden poznatek. Ne každý muslim je terorista, ale téměř každý terorista v poslední době je muslim. A to je také varující. Nehledě na to, že francouzský prezident Hollande prohlásil, že to je vyhlášení války Islámského státu Evropě,
a že bude Islámský stát vyhlazen. Okamžitě dnes byla informace o tom, že francouzské letectvo zničilo nějaké hlavní sídlo Islámského státu. A já se ptám, jak je možné, že po celou tu dobu se francouzské letectvo na toto místo netrefilo? Jak to, když o něm tak dobře věděli, že americké a další anglické letectvo v rámci NATO bombardovali poušť a nikoli v tyto cíle? To muselo přijít až ruské letectvo, aby ty cíle opravdu začalo ničit. A musel přijít 13. listopad, pátek, v Paříži, aby francouzské letectvo opravdu zaútočilo na relevantní cíle. To není přece normální. Proč tak dlouho váhali? A tak se bojím, že Islámský stát splní svou hrozbu, protože dnes prohlásil, že stejné peklo, jako zažila Paříž, tak zažijí další města Evropy a Spojené státy. Na to konto vyhlásil guvernér Alabamy a má na to pravomoce, že veškeré muslimské imigranty v rámci kvót odsouhlasených prezidentem Obamou bude deportovat na hranice svého státu, a to bez výjimky. To znamená, že je budou vozit do jiného státu Spojených států, ale Alabamě si je nenechají právě z obav, aby nedělali toto peklo. A tak se domnívám, že pokud Evropa se nesjednotí, pokud Evropa nebude se zbavovat těchto ilegálních imigrantů, tak to bude mít na talíři stále častěji. Budou umírat stále více lidé, nevinní lidé. A politici budou stále váhat. Co s takovými politiky, kteří se neumějí postarat o svůj národ? Vyházet je. A i o tom by měla být zítřejší demonstrace na Václavském náměstí, na Albertově, na Klárově, na náměstí Republiky, já nevím, kde všude ještě. A nejenom v Praze, ale i v jiných městech České republiky. Protože pokud se lidé nevemou vlastními silami za vlastní věc, pak politici to za ně neudělají. A to si myslím, že je to nejhorší, co bychom mohli dělat, kdybychom si zalezli do svých domovů, do svých bytů, do svých zahrádek a říkali, tak tady je ještě klid, tak co bych se namáhal někam chodit. Ano, zatím tady je klid. Zatím. A tak bych si před dalším povídáním dal nějakou veselější písničku, protože to, co se stalo nejenom v pátek v Paříži, ale i před 14 dny nad Sinají, tak to jsou tragické informace, tragické záležitosti a člověk potřebuje trochu optimismu. Takže prosím Martina, aby, jestli tam má něco trochu veselějšího, aby to pustil. Tak jsem tady zpět a ve druhé části, než dostanete, vážení posluchači, prostor na otázky nebo připomínky, bych se chtěl zamyslet nad zítřejším státním svátkem a vzpomínkou na 17. listopadu. Hovořil jsem s několika mladými lidmi od 15 do 23 let, možná 25 let, a ptal jsem se jich, co jim říká 17. listopad. A byl jsem zděšen.
nejblíž pravdě, musím říci, že jeden mladý muž věděl přesně, co se stalo 17. listopadu 39 i 89. Byl jsem překvapen, ptal jsem se, co studuje. Studoval sociální vědy, takže v podstatě to byl jeho studijní náplň. Ty ostatní nevěděli nic. O tom, co se stalo v 89. roce, tak jenom tápali, co kde zaslechli, protože je to vůbec nezajímá. A když jsem se jich ptal, co jim říká jméno Jana Opletala, nevěděl ani jediný, kromě onoho studenta sociálních věd. Nevěděli, protože je to už nezajímá, nikdo je to neučí. Ve školách nevím, jestli se o tom ještě učí, ale ani moji vnuci to nevěděli a to jsem jim o tom vyprávěl kdysi. Oni nevědí, že byla demonstrace proti okupaci fašistů, zastřelili studenta Jana Opletala, má do dneška v Praze takovou plaketku, že tam právě byl zastřelen nebo postřelen, zemřel později. Ale horší bylo to, že téměř okamžitě se začali střílet studenti i ostatní obyvatelé Praze, Prahy, v Koblické silnici. Co se týče, nevědí ani o tom, že v podstatě byla zlikvidována tehdejší inteligence tím, že byly zavřeny vysoké školy, že byly určité ročníky nebo je určitý ročník poslán na otrocké práce do Reichu, to nevěděli. Nevěděli ale ani o tom, co se stalo na Národní třídě v 89. roku. Když jsem se jich ptal, jestli jim něco říká jméno student Šmíd, nevěděli. Nevěděli, že údajně měl být mrtvý. Nevěděli, že to byl estebák jménem Zivčák. Nevěděli, že tuto zprávu přinesla studentka, já nevím, jak se teď jmenovala, manželům Úlovi a Šabatové, který to pustili do světa. Dneska už víme, že celá tato akce byla zinscenovaná. Že se vůbec nejednalo o revoluci, ani o sametovou, ani o nesametovou. Dneska už víme, že jenom lidé doufali a věřili, že jejich účast na náměstích a ono cinkání klíčemi povede k lepšímu životu. Bavil jsem se i s lidmi staršími, kteří 89. rok zažili. A většina mi říkala, že kdyby tušil ten, kterého jsem se ptal, co bude následovat rozkradení republiky. A další věci nebudu teďka rozebírat, jsou tu velké výhrady, které se děly po 89. roce k tomu všemu. Takže by tam ani nešel. Já jsem tam toho 17. nebyl. 17. listopadu 89 byl pátek a já jsem trávil večer až do brzkých ranních hodin ve Střižně, kde jsme dokončovali komentární film o jiné záležitosti samozřejmě. A jako obvykle jsme měli puštěný Hlas Ameriky, kdy jsme se po půlnoci dověděli, co se stalo v Praze. A kdyby býval nebyl onen estebák Zivčák, takzvaně student Martin Šmíd, prohlášen za mrtvého, tak by se snad ani tolik lidí nezvedlo. Ale tato jedna jediná smrt, navíc vylhaná, tehdy zvedla národ, že vyšel do ulic. Pominu teď, co se potom stalo, jak nám takzvaně ukradli revoluci, ale ono to nebyla žádná revoluce ani ukradená, ono to bylo naplánované přesně tak, jak se to potom stalo. To znamená, že jsem musel
nastoupit zahraniční kapitál, aby vydělával i z České republiky a z ostatních států východního bloku peníze, aby jsme se dostali do područí NATO, aniž by se nás kdokoliv ptal. A jenomže v té době, v těch dnech po 17. listopadu, to byla atmosféra nádherná. Já jsem byl i na Letné dvakrát, v mrazu, ve větru. A byl jsem hrdý na to, že jsem Čech, že se dokázalo tolik lidí, tvrdilo se, že tam bylo 300 milionů lidí, že se dokázalo zvednout v té zimě a větru a padajícím sněhu a na tu Letnou jít. Bohužel dopadlo to všechno jinak, ale tehdejší doba byla plná euforie, byla plná naděje a většina lidí z mého okolí jsme doufali, že se navrátí 68. rok a pražské jaro. Bohužel naplánováno to bylo jinak. Ale i tak mě zarazilo, kolik málo mladých lidí o 17. listopadu a významu tohoto data pro české dějiny, jak málo mladých lidí o tom ví. Ptal jsem se těch mladých, nebyl to žádný veliký průzkum, jen tak jsem se ptal. Zdali vědí, proč došlo k sametové revoluci. No, protože se upálil nějaký kluk, ne? Říkala jedna studentka. Já jsem se jí ptal, a víš jeho jméno? No to nevím, já jsem nebyla na světě. Takže ani nevědí ti lidé o Janu Palachovi a nevědí, že se upálil dávno, dávno před 89. rokem. Je mi smutno z toho, jak ti mladí ztrácejí pocit sounáležitosti s touto zemí. Jak se cítí spíše, jak říkala další studentka, Evropanka než Češka. Češ, co mi dalo Česko? Nic, Evropa. A já jsem si tak říkal, jak ten plán funguje. Když byl ve druhém volebním období prezidentem Spojených států Ronald Reagan, tak mu dělal ministra zahraničí Zbigněv Břežinský. Novináři se ho tehdy ptali, bylo to někdy v 83. roce, nebo tak kolem, aby mě někdo zase nenapadl, že to nebylo přesně v 80. letech. Tak se Zbigněva Břežinského ptali, kdy padne komunismus ve světě. A odpověď zněla, až bude náš člověk ve funkci generálního tajemníka komunistické strany Sovětského svazu. Ten člověk tam přišel a jmenoval se Gorbačov. Přesně tak, jak to tehdy předpověděl Zbigněv Břežinský. U nás se to samozřejmě nepsalo, to se člověk dověděl ze Svobodné Evropy nebo z Hlasu Ameriky. Ale jakmile tam přišel, tak začal dělat takové reformy, které vedly nejenom k pádu celého východního bloku, ale především k rozpadu supervelmoci Sovětského svazu, přesně v intencích plánu, jak to mělo dojít, podle starořímského pořekala divide et impera. Zaplať pánbu, že po opilci Jelcinovi, který by rozprodal Rusko do poslední mrtě, tak jako jsme rozprodaní my, že přišel Putin a z toho zbytku Sovětského svazu, to z té Ruské federace, udělal opět stát, se kterým se musí počítat, hrdý, soběstačný a silný stát.
ty útoky, které na něj, především Spojené státy a jejich nohsledi, včetně naší republiky, nebo představitelů naší republiky, které na něj neustále zvyšují, tak vedli až k tomu, že sahli k zákazu sovětských nebo postsovětských, řekněme, ruských atletů a sportovců na olympiádě. Prý pro doping. Vy, vážení posluchači, kteří sledujete sport, já teda většinou sleduji atletiku, protože je to královna sportu a líbí se mi, tak vždy při pohledu na americké sprintery a sprinterky, tak si říkám, Ježíši Kriste, co pak tahle ty svaly narostou normálnímu člověku? A jak vidíte, nic se neděje. Ale jestli si pamatujete, tak vyhrála, myslím, že běh na 1500 metrů Savčenková a vůbec nebyla hora svalů, jako jsou američtí atleti. Vůbec ne. A přitom vzpomeňme jenom na Marilyn Jonesovou. Marion Jonesovou. Ta byla neporazitelná ve sprintu. Nakonec se ukázalo, že všechny své rekordy a medaile získala zásluhou dopingu. Jestli pak někdo tehdy postavil americké atlety mimo soutěže na celém světě. Nikdo. Ale u ruských atletů se to okamžitě stalo. Je to další z útoků na slovanstvo, protože největším nepřítelem NVO ve snaze ovládnout svět je právě slovanstvo. Protože Slovani, mimochodem podle některých údajů se řadí k nejstarším národům světa, tak jsou tím národem nebo tou národností slovanskou, kteří se nejvíc ovládnutí spěčují. A ono se to objevuje, že se mění ta situace i u těch mladých. Já si pamatuju, jak jsme byli hrdí na to, že jsme Češi, když jsme byli mladí. Já jsem dodnes hrdý na to, že jsem Čech. Pravda, stále méně a méně, ale jsem. Ti mladí dneska mi řeknou, mně je jedno, jestli budu žít tady nebo někde úplně jinde. Hlavně, abych se měl dobře. Ale to už je také stará a známá záležitost. Vzpomeňte si na starořímské ubi bene ibi patria. Tam, kde se mám dobře, je má vlast. A tak to uvažují ti současní mladí, takže se vůbec nemůžeme divit, že o tom, co se stalo 17. listopadu 89, nevědí a už vůbec ani netuší, že byl před nimi ještě nějaký 17. listopad 1939. Tak to by bylo asi druhé téma a nyní bych poprosil, aby Martin oznámil telefonní číslo a Skype a pokud budete mít nějaké dotazy, připomínky, názory, jsme tady pro vás. Takže telefon je známý 731 908 213, případně Skype studio podtržítko Kladno, podtržítko SVCS. Nechal jsem ty staré kontakty, protože jsou známé, takže než budou nové, tak se budou nějaké dobu používat tyto zaběhnuté kontakty. Takže telefon je 731 908 213, případně Skype studio podtržítko Kladno, podtržítko SVCS. Už tady psal posluchač ze Slovenska, že by rád zavolal, tak má možnost. Má možnost, ať zavolá, ale nejenom ze Slovenska, ať zavolá kdokoliv, protože samozřejmě o svobodném rádiu ještě tolik lidí neví, musíme to hodně inzerovat mezi lidmi a doufám, že to nebude tak dlouho trvat. A někdo tady volá.
Ale že by přece jenom někdo zavolal, takže my to vedneme. Tak Svobodné rádio, slyšíme se, studio Kladno. Tady Pavel, dobrý den z Prahy. Dobrý den. Mám dobrý den. Takovou prozbičku. Já k vám už často nevolám, občas jsem volal k Pavlu Hlávkovi, takže ten vám chtěl aspoň pogratulovat, že jste rozjeli nový projekt, doufám, že vám to nějak bude. A chtěl jsem na pana Kapala takovou věc. Vy jste mluvili s panem VK minulý týden něco ohledně těch instruktážních filmů do škol, jakoby ano. Začalo se teďkon sponzorovat. Já jsem chtěl říct další věc, která mi docela zarazila a řekl bych, že je to skoro až na žalobu, ale chtělo by to spíš nějaký právní rozbor. Firma Microsoft nabídla do všech škol, využívají to základní školy, střední, já učím na střední škole samozřejmě, Office 365, ke kterému patří SharePoint, samozřejmě aplikace, a ty školy tam do toho dávají citlivý data od studentů, včetně rodných čísel a podobně. Rozumíme. Myslím si, jestli to není docela díra jako blázen, třeba by to chtělo udělat k tomu nějaký právní rozbor, protože já si dokážu představit, že moje dcera už teda nechodí na školu, kdyby náhodou prostě jako přišla, nebo kdybych se vůbec dozvěděl jako rodič, jak bych zareagoval, že státní škola dává nadnárodní korporaci data mého dítěta. To je, jak bych reagoval. To je, podle mého názoru, nejsem právník, ale podle mého názoru je to porušení zákona na ochranu osobních dat. Já si to stoprocentně myslím, já jsem o tom přesvědčený, já dělám 30 let v IT, takže jako se v tom vyznám hodně, a takže jako já jsem přesvědčený o tom, že je to na žalobu, ale jako možná by to chtělo trošku jakoby rozvíct víc, protože takhle, já na někoho nenarážím, ty ředitele, nebo různě lidi ve školách o tom nic neví, protože nejsou vlastně proškolení, ano. Neví, co to vůbec je. Dostanou to, začnou to používat. Já jsem u nás ve škole řekl, já proti tomu používání nic nemám, ale koupíme to, dáme to na naše servery a budeme se starat o to sami, jakoby, jo, prostě. A ty to používá pak kdo, ale jenom tak jako, že když jste se bavili o těchto těch věcech, tak firma Microsoft to nabídla veškerým školám. Nevím, komu ještě ve státní správě, to bych chtělo možná zjistit, a vlastně vůbec, jaký rozsah dat, vlastně osobních dat, vlastně citlivých dat, se dává soukromé firmě na cloud, prostě. To je zajímavý, že? Je to velice zajímavý a já vám můžu slíbit jednu věc. Já, jestli budete mít čas v pátek, Martine, od 7 hodin, myslím, od 19 hodin. Od 19 hodin bude tady na Svobodném rádiu pan VK a on má napojení na právní firmy. Takže jako já pana VK poslouchám pravidelně, ale vzhledem k tomu, že bývám vytížený a nebo pracu, tak hodně vás poslouchám ze záznamu. Takže málo si mám jakoby, že je to k vám zavolat, nebo to ani nepouštím, protože vím, že bych to stejně neposlech celý a pustím to třeba druhý den, když dělám jistě. Nebo tak. A třeba se to můžu vypínat a třeba dva dny poslouchám jeden pořad. Jasně, rozumím. Ale přesto je to tak závažné tohleto téma, které by stálo za to zopakovat panu VK, protože... No tak si na mě uložte telefon a až budete mít s panem VK čas ten pátek, tak mi zavolejte a to s ním ještě prodiskutuju. Jasně, dobře, takže prosím vás, máme tady ten Skype, na tom Skypeu nám svůj telefon napište, aby jsme ho nezdržovali v éteru. No pozor, posluchač... Já ho napíšu na Skype. Pojď, no, tak nám ho pošlete, jestli máte Skype, tak nám ho pošlete radši. Po Skypeu, no. Já vás mám na Skypeu. No. Dobře. Tak to pošlete. Můžu vám slíbit... Možná takovýchhle věcí bude víc. Ano, jako ano. Blbý, jako jasný. A já zase nemám rád, abychom pouštěli telefonní čísla posluchačů nebo to do éteru, to nemám rád, takže pošle to po Skypeu a my vám potom... Bude to mít Vítek, Martin Dukát, a Vítek bude s ním v pátek povídat si, takže můžeme vám slíbit, no. že vám zavoláme, až tady bude pan VK, abyste mu tento dotaz, dali to je na žalobu. Já mu to řeknu. Uděláme to jednoduše, aby jsme máme museli volat ze studiového čísla, kde prostě nejde volat zpátky. Zavoláme... Tak napište normálně na Skype a... No ano, ale tady jde o to, jestli máte Skype, tak to nebude naprosto bez problému, takže...
Dobrý, já vám pošlu na Skype moje číslo. Fajn, a my vám potom ze soukromého čísla zavoláme, že už tady, jo, aby no, se mohl to. Dobře. Domluveno. Dobře, já to umím asi vypnutý a většinou to poslouchám v sobotu nebo v neděli ze záznamu, tak jako... Ale my vám zavoláme, abyste si to zapnul, no. A abyste si mohl dohodnout přímo s panem VK, jo? Dobře. Já vám děkuju. Naschranou. Tak to byla teda informace, která mě šokovala, vážení posluchači, protože jestliže se ukládají do počítačů soukromá data studentů a tam zřejmě nebudou jenom ta rodná čísla, ale budou tam i záznamy o prospěchu a já nevím, o známkování a nevím, co ještě, tak je to podle mého názoru stejné, jako byl svého času pokus o udělání elektronické kartotéky pacientů u lékařů, když se někteří lékaři rozčilovali, že tím pádem by byly veškeré chorobopisy a opravdu intimní záležitosti o pacientech veřejně dostupné těm, kdo by to samozřejmě uměl přes ty internet. A takže se to jako moc neujalo. A stálo to samozřejmě, to byl tunel jako hrom, stálo to spoustu peněz a nakonec teda něco jako open card se z toho neudělalo vůbec nic. Takže toto se obávám, že by mohlo být něco podobného a opravdu budu se zájmem poslouchat, co na to řekne pan VK, ale spíše se domnívám, že on sdělí, že to prokonzultuje s právníky a pak teprve... Já na to se obávám, že firma Microsoft má tohle to asi dost ošetřeno, takže asi by se to napadnout dalo, ale jaký by byl výsledek, je otázka. Martine, tady jsou jasně daný zákony České republiky. A jeden ze zákonů je, že jsou určitá data pod ochranou a nejsou veřejně přístupná. Jedním z takovým soukromým datem je třeba rodné číslo. A rodné číslo po tobě nemůžou chtít ani na různých úřadech, jak se tam píše, jo, nemůžou chtít ve smlouvách, už se to nesmí psát, protože to je trestné. A jestli se pamatuješ nedávno, jestli to asi půl roku, nějaké nemocnici vyhazovali staré záznamy karty pacientů, kde byly adresy, rodné čísla a všechno, a neskartovali to, nerozsekali to, hodili to v celku nějakého kontejneru, pak to víte, rozfoukal. Nějaký člověk to našel, zavolal na to televizi, byl z toho veliká aféra a ta nemocnice dostala poměrně dost vysokou pokutu. Jo. No tak uvidíme, jak to takže vypadne. Uvidíme, ale je to teda každopádně strašné a je to přesně to, o čem mluvil VK, že za nějakých pár let nebo desítek let, nevím, se nikdo z nás, teda z vás, co budete živí, nebude divit, že jim budou dávat čipy pod kůží a že se tím budou platit a že zkrátka budeme očipovaní jako psy. No, já myslím, že bychom si mohli dát teďka přestávku a pak se teda opět přihlásíme. A vy si, vážení posluchači, během té písničky připravte dotazy nebo připomínky a já ještě jednou touto cestou panu z Prahy děkuji, protože to byla velmi závažná otázka, která se bude na Svobodném rádiu řešit určitě. Takže dáme si přestávku. Uklidněme se, nic nám přece nehrozí. Nemějme strach, všechno bude v pořádku. Multikulturalismus v duhových barvách se všemi kulturami na jednom kontinentě. Až na jedno. Chceme opravdu věřit falešným politickým loutkám řízených agendou globalistů? Nebo se řídit vlastním selským rozumem a skládáním věcí do souvislostí jako kamínky v mozaice? Good job. Posloucháte Svobodné rádio. U nás všichni máte slovo. Tak, vážení posluchači, stále máte možnost nám volat do studia. A jelikož zatím telefony nezvoní, i když musím říci, že na první vysílání Svobodného rádia nás potěšil váš zájem, nečekali jsme tak velký zájem, nicméně bych vás rád poprosil, abyste adresu nového rádia
šířili mezi svými známými, protože největší problém není, že by nebyl zájem sledovat alternativní, čistá alternativní média, ale je to o vědomosti, jak je najít. Tak, máme tady už jeden hovor, takže já ho vezmu. Tak, slyšíme se. Halo, halo. Ano. Tak. Halo. Ano, slyšíme se. Tak, jste ve vysílání. Dobrý den. Já tě zdravím, Peter, ahoj. Ahoj, Martin. Dobrý den. Zdravím, pán Kapal. Chcem vás pozdravit při vašem prvom vysílání a popřát vám veľa úspěchů, aby se vám darilo a aby se vám to podarilo dobře rychle rozběhnout. Děkujem. A tiež jsem prekvapený, že tak rychle jste si dokázali aj tu stránku zpracovat a rychlý štart, prostě obrovské, obrovské prekvapení pre mňa, že jste to tak rychle zvládli. A mal som ešte akože také návrhy. Jeden z nich, ak by bolo by dobre urobiť na Facebooku novú skupinu, ako bol Slobodný vysielač, tak teraz by sa mohla volať napríklad Slobodné rádio, ano, alebo nejak inak, kde by mohla by byť napríklad aj otvorená, kde by ste mohli ľudia u vás s vami nejak písať vám také správičky alebo vysprávičky, ale nemusí, mohlo by to byť, mne by sa to akože páčilo. A taktiež tá scéna, čo počúva Slobodné rádia, behom chvíli o vás prakticky bola vedela. Napríklad na slovenskom vysielači, Slobodnom vysielači slovenskom je archív SV na Facebooku a tam sú zachycované popri slovenských reláciách aj všetky relácie s pánom BK zo štúdia Kladno a okamžite asi v piatok alebo kedy to boli hneď urobené nahrávky aj z poslednej relácie a proste už hneď prešla aj propagácia vášho rádia. Čiže som rád, že to takto prebieha rýchlo. My ďakujeme slovenskému Slobodnému vysielači. No a máš ešte nejaký dotaz, nebo k tomu těm tématům, co se tady probírali dneska? Dneska je problém vytazování internetu, nebo mám slabší dátelý počítač. A je tady problém asi se Skypem, no. A nevím, či má podsvětě dobré. Ano, teď jo. Tak jsem rád. Tak už asi další nemám akurát, jsem mal ještě nějak stream mi vypadúval na tomto rádiu, ale ja si myslím, že to mohlo byť aj tým, že ja mám veľké problémy tu doma. Jasne, dobře, ďakujeme moc. A díky moc, dobre, díky za podporu a budeme rádi, když budete i vy na Slovensku šířit adresu Svobodného rádia. Samozrejme, šírim aj na rôznych skupinách na internete, takže budete to, vás budú poznať behom týždňa. Skoro všetci, čo sú. Dobře, děkujeme moc. Děkujem moc a jinak díky za ten návrh a nápad na tu skupinu na Facebooku. Určitě to uděláme. Mně by tě to napadlo. Naschledanou a díky moc. Naschledanou, děkujem pekne. A určitě by byla možná i spolupráce se Slovenským Svobodným vysílačem, takže určitě i to je možnost, protože Svobodný vysílač slovenský opravdu drží tu ačku a já si ho velice cením takhle. Tak a já bych pro vás, vážení posluchači, měl další téma. Je to trochu delší, ale velice zajímavé. Víme všichni o tom, že se rozkrádá a tuneluje rozpočet České republiky. Já tady mám nákupy Ministerstva obrany České republiky za letošní měsíc říjen. A vážení posluchači, když jsem ten materiál připravoval, tak jsem byl zhrozen. Poslechněte si sami. Zakázky jsou získané samozřejmě z veřejně dostupných zdrojů, pokud člověk ví, kam má sáhnout. Na elektronickém tržišti, které Ministerstvo obrany zavedlo za šéfování Vlastimila Picka, ministra obrany, který to prosadil, tak tam jsou zveřejňovány všechny zakázky malého rozsahu, ale i většího, a všechny zakázky zadávané ve zjednodušeném podlimitním řízení a stejně tak i veřejné zakázky zadávané na základě rámcových smluv. Tak, budeme rovnou k tomu. Takže
za měsíc říjen se prošlo celkem 1886 položek na tomto elektronickém tržišti Ministerstva obrany. Hodnota všech malých zakázek, upozorňují takové pandury, to jsou tendry, to je něco jiného, to jsou malé zakázky, takže hodnota všech malých zakázek uzavřených v měsíci říjnu dosáhla částky 202 miliony 800 tisíc korun. To znamená téměř 203 miliony za měsíc říjen. A nejsou tam všechny zajímavé jednotlivé produkty nebo služby, to by se nedalo zpracovat. Tam jsou jenom nejvýznamnější položky. A tak si ty položky projdeme. Takže třeba nákup reklamních placek, to znamená ta placka, co se připíná, se koupilo za, ne, není tady napsáno, kolik jich bylo, ale cena 50 400 korun. Byl kurz obsluha počítače a tvorba webových stránek, za to se zaplatilo 19 965 korun. A koupil se antigravitační pás, to je nějaký sportovní zařízení pro sportovní klub Dukla, za 3 miliony 50 tisíc korun. Byl pozvaný na kurz jeden manažer, stálo to 47 760 korun a překlad odborného textu z češtiny do angličtiny, jednalo se o katalog sbírkových předmětů, stál 10 922 korun. Marketingová podpora, zabezpečení inzerce o studie, o nabídce studia, studijních oborů, takže tato podpora činila 457 tisíc korun. Bylo to univerzitě na Univerzitu Brno a jednalo se v podstatě jenom o zveřejnění v elektronických a tištěných médiích těchto nabídek na studium za téměř 500 000. Za 33 379 korun se nakoupila odborná literatura, konkrétně prevence rizikového chování. Propagační předměty, manžetové knoflíčky, spony do kravaty, stály 19 tisíc. Kupovaly se struny do kytar 26 110 korun. Kupovaly se krojové součástky sboru nebo souboru husar za 49 tisíc korun, podobné součástky na soubor Hradiště 71 239 korun, nákup součástek na skupinu nebo na soubor Zemplín 26 775 korun, Mijava, další takový folklorní soubor, 70 780 korun. Potom nákup krojových součástek Čechy, další soubor folklorní, 66 550 korun. Nákup krojových součástek souboru Slovácko, 124 168 korun. A krojové obutí, nebo obuv, za 99 100 korun. Potom se restauroval jeden tank LTP za 1 195 485 korun. Výroba hudebních CDček, cymbálová muzika, VUS, písničky při víně a video, tak to stálo 47 650 korun. Ale na příběh zbojníka vojenského uměleckého souboru Ondráš a stálo dalších 50 tisíc. A teď se podržte, vážení posluchači. Studie koncepce použití robotických systémů v armádě České republiky značky Korops stálo 7 980 000 korun. Na záruční servis LED
tabule se zaplatilo 28 600 korun. A teď první nákup tonerů, náplní a pásek do tiskáren a kopírovacích strojů, první z řady, 705 400 korun. Servis dopravního značení na území vojenského útvaru Hradiště dle vyhlášky, takže ten servis těch dopravních značek, prosím, stál 493 000 korun. Pak se za 12 396 korun koupil kontaktní grill. A opět tunel jak hrom, marketingová podpora, zabezpečení inzerce o nabídce studia, studijních oborů, to znamená totéž, co tam bylo dělané začátkem října, tak koncem října opět se to tam objevilo za stejných 457 000 korun. A už se znova nakupovali tonery do tiskáren za 100 700 korun. Pak se pronajmuli dva kusy běžeckých trenažérů za 172 800 korun. A už tady máme opět nákup náplní do tiskáren za 181 250 korun. Ale to není vše. Nákup barev do tiskáren 106 500 korun. Ale také nákup bezpečnostních pečetních pásků 140 198 korun. Nákup textilních ubrusů za 20 800 korun. A opět nákup originálních tonerů a náplní za 805 486 korun. Potom se také kupoval přepravní box pro dravce. Není psáno, kolik jich bylo, ale stálo to 121 200 korun. A zase v říjnu letošního roku nákupy tonerů a náplní, tentokrát za 392 100 korun. Potom se kupoval jakýsi lavinový set soubor, to je asi kdyby v Praze spadla lavina, tak se kupoval lavinový soubor set za 159 750 korun. Kupoval se i nákup vybavení pro lukostřelbu za 32 000 korun. Asi bude armáda České republiky místo pušek používat luky. Ale nákup materiálu pro výrobu průkazů ministerstva obrany bratru jenom za 326 000 korun. A nákup radiopřijímačů z CD a prodlužovacích kabelů za 46 611 korun. Samozřejmě se musí kupovat krmivo pro služební psy. V říjnu se koupilo za 771 000 korun. A opět nákup tonerů, náplní a válců za 374 000. Pak se kupovali zakládací klíny, to asi, aby ty pandury v kopci neujeli. Stálo to 411 300 korun. A kupovalo se 260 kusů záchytných úkapových vaniček za 76 960 korun. Pro vás, kteří nevíte, co jsou to záchytné úkapové vaničky, to jsou takové vaničky, které se strkají pod auta, ze kterých neustále teče volej. Tak aspoň tady vidíme, v jakém stavu ty vojenská auta jsou. Ale nakoupili se taky držáky bodáků pro ceremoniální zbraně. Vzor 52/57 za 200 000 korun. A opět tady máme Evergreen nákup toneru. A teď se podržte, vážení posluchači, za 1 031 000 korun. Sokolnické potřeby stály 109 200 korun. Kupovaly se i kuchyňské elektrospotřebiče za 210 000 korun, kde pak asi skončili. A kupovaly se i nálepky zažehlovací a nalepovací za 388 000 korun.
pak jakýsi posilovací systém TRX, nevím, co to je, ale vím, že to stálo 246 tisíc korun. A lezecké batohy, dvě, to je typ, za 289 tisíc korun. Díly a příslušenství fotokopírovacích strojů, opět ony kopírky, za 542 tisíce korun. Historické bojové prapory, dělostřelecké a jezdecké standardy pro rok 2015 se v říjnu nakoupily za 835 tisíc korun. Takže tady z toho vidíte, vážení posluchači, kolik se a za co se utrácely peníze daňových poplatníků jenom za měsíc říjen na ministerstvu obrany. Takže když to jenom spočítám, takže podle údajů, to jsou prosím oficiální údaje elektronického tržiště, tak ministerstvo obrany České republiky za měsíc říjen uzavřelo zakázky na nákup tonerů a náplní do tiskáren v hodnotě větší nežli 4,5 milionu korun. Chápete to? Já to teda naprosto nechápu. Ale vím, o co se jedná. Jedná se o to, že se ty peníze někam určitě ztrácejí. Protože aby se za měsíc říjen nakoupilo náplní do tiskáren za 4,5 milionu korun, tomu věří snad jenom opravdu idiot. Tak co vy na to, vážení posluchači? Nezdá se vám, že to je také pěkné svinstvo? Pokud vím, tak dluh České republiky už dosáhl málem 1,9 bilionu korun. Vůbec se nedivím, jestliže všechna ministerstva utrácejí tolik peněz například za tonery a náplně do tiskáren, že ten dluh se nedá při sebevětším škrcení výdajů, teda myslím příjmu pro obyvatele, že se nedá snížit nebo ponížit, protože se takto ty peníze daňových poplatníků vyloženě rozhazují. A teď by mě zajímal váš názor, vážení posluchači, pokud nějaký na to máte. Takže můžete volat na 731-908-213, případně na Skype studio podtržítko kladno podtržítko SVCS. No a než se tak stane, tak my si dáme opět nějakou přestávku, protože tady jsme, máme trošičku problémy, ale... Myslíme zdravotní problémy, jako, že jsme... Všichni... No já si myslím, že každý člověk, který má aspoň dvě mozkové buňky, tak to musí slyšet. Tak, jak říkal kolega Norbert Lichtner. Tak, jsme opět tady a čekáme, pokud byste měli nějaké dotazy k tomu, co jsme se tady bavili, a to nejenom k těm původním tématům, ale i k tomu říjnovému utrácení ministerstva obrany, protože když si vemete, že jenom za náplně do tiskárence utratí 4,5 milionu korun, tak to jsou ohromné částky, které se vyhazují do luftu. Tak, vážení posluchači, ještě bych vás chtěl pozvat na příští, na další vysílání. Jak už jsem hovořil o tom, nebude to jenom o politice, nebude to jenom o interakci, bude tam i kultura, bude tam i zájmy, a takže bych rád dokončil na Svobodném rádiu to, co jsem dřív začal, a to bude cyklus o českých husitech, protože to je období, kterému já jsem velice nakloněn, a tento poslední díl tohoto cyklu bude věnován husitským zbraním. Protože málo z nás ví,
jaké vlastně huseté používali zbraně. A například do dneška se neví s určitostí, jak vlastně husité stavěli vozové hradby. Známý je jeden obrázek, že by to bylo do čtverce, nicméně popis, přesný popis stavění vozové, slavné vozové hradby husických vojsk není. Tak to by byl tento díl. Někdy v budoucnosti se vám s ním přihlásím a budou tam i velice zajímavé záležitosti, například nedávno jsme měli dušičky a nikdo, nebo většina lidí ani neví, jak tento svátek zemřelých vznikl, tak o tom bychom se mohli popovídat. A nejenom o tom, ale i o vánočních zvicích u nás ve světě. Byla by tam i zájmová činnost, protože mám připravený materiály například o velice oblíbeném zahrádkáření a tak různé tyto činnosti, které nám zpříjemňují život. No a teďka bych, protože stále ještě nevoláte, tak bych vám chtěl jenom ještě ukázat jednu věc, jenom co mi to naběhne. Tak a to je toto. Ty architekti masového přemísťování obyvatelstva z agresivních oblastí do Evropy, to znamená z muslimských zemí a z Afriky, nás Evropany označují za rasisty a xenofoby. A jaká je realita? Tak se podívejme třeba. Hranice mezi Evropou a Asií, to znamená mezi Izraelem a Arabami, nebo Araby, tak je totálně zavřená. Stejně tak je zavřený, je tam ohromný plot, je to plot, který je vysoký, podle mého názoru, tak 6 metrů, jsou tam pozorovací věže, z kterých koukají vojáci, a ten plot je okolo celého Izraele v pásmu Gazy. To znamená, že to je ohromně dlouhý plot a není jenom drátěný, je tam dokonce betonový. Jsou v něm po určitých, já nevím, po 50 až 100 metrech jsou tam kulaté věže, jako byly hradní věže, kde jsou do všech stran střílny, ale ty střílny jsou i v těle těch sloupovitých staveb, to znamená takové malé otvory, ze kterých trčí dokonce kulomety. Pravidelně kolem tohoto plotu, protože tam vede silnice, tak z izraelské strany, tak projíždějí vojenské pozuby ozbrojené hlídky a na druhé straně toho plotu ze strany Arabů, tak jsou tam navežený ohromné kusy kamenů, aby stížili ten příchod. V Libanonu je ten plot mezi Libanonem a Sýrií a opět u Golanských výšin, a je to na obranu Izraele, tak je ten nárazníkový plot sice z drátu, ale je to žiletkový ostnatý drát, to znamená, že se přes něj těžko kdo dostává. A tady, když se stavěly ploty obyčejné železné zátarasy v Maďarsku, tak se sluníčkáři mohli zbláznit. Jak to, že se vůbec nerozčilují, že ohromné ploty mají Izraelci kolem svého území a nikomu to nevadí. Jak to, že se nerozčilují, že stejně velký několika set kilometrový plot mají Spojené státy
na hranicích s Mexikem. To nikomu nevadí, ale tady v Evropě to vadí. A takže tady mezi, třeba mezi tím, mezi Mexikem a Spojenými státy, tak tam je dokonce udělaný prostor z obou stran toho několika set kilometrového plotu, který se táhne od Tichuány na východě až po Reynosu na západě přes v podstatě celý území Spojených států z jednoho moře ke druhému moři. Jsou opět ploty, které jsou různě dělané od betonového po takový jakoby kolový, ale z těch z kůlů, z betonových kůlů a nahoře jsou celé svazky žiletkového plotu. A ještě ten plot je otočený, ohnutý směrem na mexickou stranu, aby se dal velice špatně přelézat. Jezdí kolem toho neustále vojenské hlídky nejenom amerických rangers, to jsou takové policejní jednotky nebo vojenské jednotky, ale dokonce si tam hlídají místní farmáři, dělají ozbrojenou domobranu a podle sdělení jednoho z těchto farmářů by neváhali, nebo neváhají do těch Mexičanů, kteří se tam chtějí dostat střílet. Tak dokonce je tam i nápis, že a šipka, že se ti, kteří jsou zachyceni těmito jednotkami, nesmějí do Spojených států vrátit, protože by byli okamžitě zatčeni a deportováni. Navíc jsou tam i přírodní, a to je moc hezké, přírodní takové zátarasy, jakoby. Oni tam ty Američané na tu mexickou stranu vysázeli ohromné pichlavé kaktusy. To znamená, že ty běženci, kteří se chtějí dostat na druhou stranu, tak musí nejdřív nějak překonat ty trny těch kaktusů. A tady jsou potom fotky vidět i těžké kulomety a vojáci, kteří tu ten plot hlídají. Takže takto se brání Izrael, takto se brání Spojené státy, ale u nás to je všechno, vážení posluchači, odsuzováno a nadáváno Evropanům, že jsou xenofobové. Je to teda, podle mého názoru, je to velice, velice krátkozraké, anebo je to úmyslné, abychom se nebránili tomu náporu těch imigrantů. Přičemž oni jsou si vědomi, že porušují veškeré zákony evropských zemí, protože evropské země mají hranice a překročení násilné je všude trestným činem. Tak, máme tady telefon, já ho zvednu. Tak, Svobodné rádio, slyšíme se. Ano, dobrý večer. Dobrý večer. Tady je Vladimír Ostrava. Dobrý večer, povídejte. Já zdravím všechny ve studiu a blahopřeji vám k tomu, že jste dokázali zřídit prostě nové, úplně nové rádio za tak krátkou dobu. Ano. A v takovém pěkném prostředí, jak vidíme na webových stránkách a jak ji slyšíme. Jo. No a teď je ještě otázka, jestli to myslíte jako pochvalu, nebo to myslíte jako pochvalu? No samozřejmě jako pochvalu. Dobře, děkuji. Dále velice vítám pořady o husitství. Tak to jsme rádi. Které,
které chystá pan Vladimír. Jenom já už jsem je všechny odvysílal na minulém rádiu a můžete si je stáhnout, ale můžu vám slíbit, že všechny ty pořady, které jsem připravil, tak budeme opakovat o tom husitství i na Svobodném rádiu, protože jsme měli ohlasy na ně docela příznivé, takže všechny ty pořady, kolega Martin, až se mu trochu udělá líp, protože je na tom velice zdravotně špatně, měl by ležet v posteli, mi se toho vysílá, tak všechny je zopakujeme. Jo. Takže to... Dobře, no já to kvituji, protože asi když se to zopakuje několikrát, no, tak to vůbec neškodí, naopak to pomáhá dobré věci, protože si osobně myslím, že je to opravdu nejslavnější nebo jedno z nejslavnějších období českého národa. Já sám jsem křtěný taky v husitské církvi, i přestože jsem později jaksi přijal, nebo nedá se říct konvertoval, ale uznávám hinduistické a jogovou filozofii, protože to není jenom náboženství, ale je to filozofie, ale duchem samozřejmě zůstávám stále jako husitské myšlence, ale chtěl bych zdůraznit, že v poslední době nebo v posledních letech nesouhlasím absolutně s tím, co se dělo nebo děje v husitské církvi, protože církev jako taková, ať už je husitská nebo jiná, samozřejmě je politická organizace, ale to už je na delší diskuzi. Chtěl bych poděkovat panu Vítkovi, který ano, asi před hodinou nebo dvěma tady hovořil o tom vlastenectví a o těch konzervativních stranách, které dneska třeba nabírají jaksi na významu, jo, ale on tam velice, velice krásně a velice dobře upozornil na to, abychom si dali pozor na to, na tyhle ty strany, které dneska se k tomu vlastenectví hlásí, protože oni třeba vyznávají speciálně třeba i ti svobodní, vyznávají ten bezbřehý liberalismus, a to si myslím, že stejně jako pan Vítek, je velice, velice nebezpečné. Jo? Takže to jenom k tomu, co tady zaznělo před asi hodinou nebo dvěma. A poslední připomínku, co bych chtěl říct. Mm-hmm. Osobně chápu, že došlo vlastně k rozdělení toho Svobodného vysílače a Svobodné republiky, Svobodného radia. Radia, jo. Já budu poslouchat například Petra Chobota. Tak samozřejmě na to máte právo, je to správný. A nebo vám se přiznám, že třeba budu poslouchat pana Doležela ze Spojených států, který taky má zajímavé názory, ale můžu vám slíbit, že jsem duší, svou duší jsem v Kladně. Jasně, tak děkujeme. Takže jenom pro vás s panem Doleželem jsme se dohodli na další spolupráci se Svobodným rádiem, bude vystupovat u nás. V současné době jenom dolaďujeme pravidelnost našich pořadů, protože musíme doladit. Ty úterky mi nevyhovují, protože já mívám v úterý ještě jiné povinnosti, a takže doladíme ty dny, jeden den. Ale od příštího týdne bychom měli mít už opět pravidelné pořady s panem Doležalem a mělo by to být opět od 9 hodin večer do 11, samozřejmě s interakcí a zvolání posluchačům. No. Tak to je super, to je super, to kvituju, a to je asi tak všechno, co jsem chtěl říct.
Ještě jednou gratuluji a loučím se. Děkujeme moc, mějte se, nashledanou. Děkujeme a ještě, jestli slyšíte, tak vás můžu ubezpečit, že připravuju další cyklus pořadů s obecným názvem Velikání českých dějin, protože se domnívám, že o spoustě takzvaných velikánů z českých dějin mnozí ze současných lidí příliš nevědí. Takže tento cyklus pořadů budu připravovat taky. Dobře. Děkuji, velice, velice přínosná záležitost. Děkujeme. Dobrý, děkuji. Naschledanou. Naschledanou. Tak, vážení posluchači, blíží se 20. hodina a blíží se konec našeho úplně prvního živého vysílání otázek a odpovědí Vladimíra Kapala, protože tento pořad byl duševním vlastnictvím Karenského studia, tak jsme si ho ponechali. A od 8 hodin je dochází ke změně programu ne od 9, ale už od 20 hodin si budete moci poslechnout první díl mého autorského čtení ze záznamu samozřejmě Osud legionáře. Tak a my tady máme ještě Ota na Skypeu, takže tak. Já ho vezmu. Ahoj Oto, slyšíme se? Ano, počujeme se. Jo, slyšíme se. No, já vás pozdravujem, páni husiti, páni bojující za pravdu Kristovu, hej, proti tomu satanismu, které je vokol nás. Ale takto, no máte už málo času, já by som chcel akurát toľko povedať. Absolútne nesúhlasím s tým nepodmieneným príjmom, ktorý napríklad Pavel Hlavka veľmi propaguje, takisto štúdio Beroun, pretože uvedome si jednu vec, ak nás chce niekto zotročiť a dostať pod kontrolu a do budúcna pod čípy, hej, pod biochip, takže to by bol absolútny koniec civilizáciou a to už nevravím o vlastne degenerácii ľudí, ktorí sú už dosť v súčasnosti zdegenerovaní a uvediem ako príklad Norsko, kde som dosť dlho pôsobil a naozaj sa vyznám v tej situácii a v tom, čo tam je, kde mi starí Nóri plakali nad tým, že im bol čert dlžen celej ropy, celého plynu, ako to zdegenerovalo ich spoločnosť, kde v súčasnosti každý druhý mladý človek je invalid. Dokonca tam existuje invalidné na nechuť do práce. Hej. Psychiatrické invalidné na nechuť do práce. Áno, to bolo i ve Švédsku. Takže to je bežné v Norsku. Hej. Takže to, aby si ľudia uvedomili. Hej. A klasický spôsob života, klasický taký, aký mali naši starí rodičia, naši rodičia, ktorý ich zocelil, ktorý ich vychoval, kde práca zošľachťovala. Takže ľudia, pozor. Hej. A nenechajte sa oblbnúť zase ďalším satanovým krokom, ďalším spôsobom, ako dostať ľudí absolútne pod kontrolu toho totálneho zla. Ďakujem, Studio Kladno, a gratulujem vám. Jasne, ďakujeme. Ďakujem za príspevek a ja sa k tomu jenom krátce vyjádřím. Ja stejne ako pan VK se 100% stavím za to, že tento základní nepodmíněný příjem každého člověka, ono se ještě neví, jestli to bude dostávat úplně každý, nebo jestli to bude dostávat jenom od 18 let, je to jenom zatím nástřel, ale toto způsobí jednu jedinou věc a to je naprostá ztráta identity člověka. Protože jakmile si lidé zvyknou omezit své výdaje na minimum, aby jim to stačilo, tak začnou zaklňovat. Nikdo je nebude nutit, aby přemýšleli, aby vymýšleli nové věci a budou se stávat tím stádem ovcí, které oni z nás chtějí udělat. Je to výmysl nového světového řádu a já proti tomu budu bojovat všemi silami, které budu mít. Tak, máme tady další telefon a pak, že nás nikdo neposlouchá. Tak, hezký večer, slyšíme se. Dobrý den, ano. Chtěl bych vás prosím vás jenom pozdravit z Moravy. Dobrý den. Dobrý den. Tomáš,
Dobrý den, jsem váš jako stálý, jako dá se říct, jako na posluchač. Trochu mě namrzí, že došlo k určitému odštěpení. Mě to taky mrzí. Mě také, no, já si myslím, že to je špatně, ale co už, jak se říká, no. Víte. Takže jenom děkuji, že prostě nějakým způsobem to jde dál a to je to nejdůležitější. Já vám musím říct, že to mrzí v kadenském studiu nás všechny. A na druhou stranu si musíme uvědomit jednu věc. Nelze žít a pracovat v prostředí, kde se omezuje práva, svoboda, kde se nařizuje, co se psát do programu, co nepsat do programu. Lidé, kteří třeba jako já vyznávali svobodu celý život, tak já bych se s tím nikdy nesmířil. A dělali jsme delší dobu vše proto, abychom se nějakým způsobem domluvili. Ale když vezmete, že na posledních třech týdnech před naším odchodem jsme měli strašně málo vysílacího času, že jsme vůbec nemohli se domluvit s žádnými zajímavými hosty, ale a žádné... Takže my jsme měli jenom v podstatě tři pravidelné pořady. Otázky, odpovědi a to, když si tam někdo jiný nenapsal, což se také stalo. A potom pana Doležala, kterého budeme, znova to opakují, mít i tady na Svobodném rádiu, a pana VK z Aeronetu. Na nic jiného jsme nedostali prostor. A jestli jste poslouchal před chvilkou, co jsem říkal, co všechno připravujeme za pořady a za tematické okruhy, tak o to všechno by byli posluchači ochuzeni. Například i o to husitství nebo o velikánech českých dějin. To je, bych řekl, základní na věc a na problémy v dnešní době, že jako nějaký nacionalismus v uvozovkách nebo prostě jako ta podstata toho národa je naprosto pošlapávána, nebo pošlapávána, to říkám špatně, ale upozadněna. Ano, ano. Jo, prostě, a to je prostě my jsme my, Evropa je na Evropa a prostě na každý stát má právo sebe nějakým způsobem prostě udržovat. Nebo, jo? A v dnešní době toto je šíleným způsobem opravdu smazáváno. Ano, máte naprostou pravdu, ano. Ono totiž v dnešní době se vlastenectví, to znamená láska k vlasti, plete s nacionalismem a ty mainstreamoví novináři prokazují, pokud nazývají vlastence nacionalisty, tak prokazují zásadní elementární neznalost, protože slovo nacionalista znamená národovec. A vlastenec znamená vlast, co se vztahuje k území. A všichni my, kdo jsme vlastenci, máme rádi tuto zemi. Tuto zemi, kterou jsme dostali od svých předků a máme rádi i všechny lidi, kteří jsou dobré vůle a žijí v této zemi a chtěli bychom jí, aspoň já to tak cítím, předat tak, aspoň v takovém stavu, v jakém ji moji předci předali nám. To je vlastenectví. To nemá s nacionalismem nic společného. Přesně tak. Nic, pánové, přeji vám vše dobré a ať se daří. My vám děkujeme a zůstaňte nám věrný. Bude to stát za to. Naschledanou. Mějte se. Naslyšenou. Tak, to byl pan posluchač. No a já bych se teď, vážení posluchači, s váma ze Studia Beta Svobodného rádia poprvé rozloučil. Zahrajeme si ještě nějakou krásnou písničku a přihlásím, já osobně se k vám přihlásím ve čtvrtek, protože zítra, jak jsem už oznamoval, jsem mimo. A ve čtvrtek se budu zase velice těšit, že vás přijde aspoň tolik, kolik přišlo k rádiu Svobodné rádio dnes. A musím se přiznat, že jste mě, vážení posluchači, vaše množství mě velmi mile překvapilo. Děkuji vám.